Lidi, já jsem Paťka, zdravím vás do dnešního streamu. Dneska to je Speed Simulator XK a dneska je update Steampunk a mám 600 milionů a jdeme otevírat zóny, protože bez zón si ani nekoupíme žádný vajíčko. A jinak jsem na Discordu, kdokoliv chce, tak ať se napojí, ale musí počítat s tím, že bude na streamu. Tak, dali nějaký Game Passy, se kouknu. Zpátky vrátili tohle, ale je to rozhodně dražší ještě víc. Se kouknu na moje pety, který mám, protože já jsem si tam dával Unicorna, jo, 26 minut. Unicorna budeme mít ještě dneska. Jinak můj inventář petů je toto. Vůbec nevím, jaký peti přesně tam budou, já jsem se vůbec nekoukal na Twitter, vůbec jsem se nekoukal na různý ty, hustě. Tak to bylo hodně rychlý, Insane Hacker, tak to jo. Ale jo, tady je 75 milionů, ty krása, kdo na 75 milionů, OK. Nějaká nová čestka, co tady koukám. Hustě, no tak to je raketa, no. 2 triliony. Je trochu hodně, ne? Koukneme se sem. Kdy vidíme pety, které jsou za, no, ty jsou ty lepší. Jo, zkoukám. Jinak ahoj Nitrame, ahoj Jirko, ahoj. Jsou ty nový pety lepší a tady to jsou ty, jo. Asi než budu kupovat tady ty, já, hele, už mám další, protože mám 10 plus slotu. Takže asi vají, ano, asi. Já si dám nějaký boosty, protože chci vyzkoušet, jestli mi spadne nějaká ta mytika. No uvidíme, že jo, to bude hodně oštěstí, já ty nevím, kdo jsou ty nový peti. Tady nemůžou být, že jo? Počkej. Co mi vůbec spadlo, že jo? Jo, já si je mažu, že jo? Já jsem blbej. Basicy jsem mazal. Oh yeah, epic, nahned. Tak koukneme se na epiku, kolik dává epika. Dává 70 mega, hustě, no ty vole. Oh, rarka. Uvidíme, jestli nám spadne na streamu mytika, to bude hustý. Uvidíme, jestli mám spadne mytika. To bylo jako mega brutální. Jako, může se stát cokoliv, že jo? Jsme na streamu. Ty vole. Celkem mi spadají ty rarky, celkem dost. That's interesting. OK, se kouknem. Tam všechno spadlo. 41 milionový epiku má, no epiku má hodně málo lidí. Co vidím? Tady to taky má málo lidí, WTF. Takže tady ta se nezapočítává. To je rarka, že jo? The fuck? Má tak málo lidí ty pety? Jo? Ale další epic. Čau. Čau. Jak si streame? Kámo, otvírám teď už mám 416 mega. Otvírám dál. Já právě to zapnu stream. Já možná hodím i nějaký ty ten link. Link na to. Asi jdu ušetřit to, ty miliony, těch 75. To ještě nemám, jsem vůbec negrindil. Hodím link. Udělali na OBSku celkem dobrý to, že jsem si mohl připojit svůj účet, takže vidím můj chat nahned, což je dobrý.
potom nevíš, jestli ta Česka vydělává rychleji než normální coiny, ta arena za 75 milionů? Nevím. Já jsem Steampunk Česka, teď jsem dostal půl míče, nevím. Já jsem to zapl před chvilkou, takže neřeknu ti vůbec, jakože. Neřeknu ti vůbec, nevím. By on to hodně lidí zapl před chvilkou, když byl update. Já jsem ještě došel domů, jsem byl někde venku. Teď tam krásně hraje 347 tisíc lidí. Lol. Jak čau. Čau. Lol. To je dost lidí. Co říkáš? To je dost lidí. Jsem tam viděl nejvíc těch 250. Už to hrálo něco kolem 300 tisíců, no. Ale nevím, jestli tady jste teďka nejvíc nebo není. To jsem vlastně nějak mysnul. To on je tady nějaký to coin boost, ne? Že když máš jakoby frienda ve hře, tak ti to dává, myslím, že 20% víc coinů. Jo, všiml jsem si, protože s tebou týpek na serveru. Všiml jsem si, proto jsem se tam už napil s mým druhým účtem. Lol. Vyňárna. Tak možná joinu napava, tak abych nám měli oba dva ten boost coinovej. Tak počkej, se napojím, tak já můžu mít víc coin boostů. Tam to bude mít mega moc. Kde je ten vůbec odkaz na to typu, že seš na tom VIP? Je to v popisku, ne v popisku, je to v chatu, sorry, ne? V chatu, jo. Zapnu autoklikr na to otvírání. To vadí. Myslím, že nejrychlejší taktika je takoby na svůj vlastní VIP server a jenom se rejoinovat, protože vždycky, když se rejoinuješ, tak ono ti to tam, jakoby se ti znovu naspavnujou ty velký trezory, vytěžíš a znovu rejoinuješ a zase tam jdeš mi naspavnovaný. Ne, absolutně tuším, co je dobrý den. Zub na to. Jak to říct, vydělávání. Nebo 35 milionů. Budu mít takovou asi goldovou fišku, ale. Čekaj, 1x4 boost tam mám. A taky. Já tady mám povatýka a tebe. Další fiška, lol. A fiška. Tak, no, jako fio, tady to? Steampunk, ta 70 milionová. Takže je pravda, že ten můj... Ona má 70 milionů těch staty? Jo, ale je pravda, že já mám lepší pety teď furt. Že budu ten mít má to v normální verzi, myslím, že nějakých 90 milionů nebo kolik má normální. Já budu mít... Legenda. A ten novej mítek nevím, kolik má. Mě by zajímalo, kde je ta chobotnice, o který tak všichni mluvili, že je velká, kde byl. Jo, na asi. Nevím. Všude jsem ji viděl, tyjo, a teď tady nikde není. Tam dalším updateu, nevím. Asi, co já vím. Ale to by nedávalo smysl, však byla Steampunk, ta chobotnice. A to vlíbnout a rejoinout se na svůj VIP, okay. To bude rychlejší tohle vydělávání. A nebo to je novej secret, víš co? Jako oni tady zatím nebyli secret, ale no, zatím ne, no. Zatím ne. A on tak obodním se stejný ne, není ani to, myslím, že v tom indexu. Tak je to jedno asi. Tak ty třeba ti po pěti taky nejsou v indexu, že? A to ve politiku ty už máš 19 petek VIP? Nevím, myslím, že ne. A ještě ne. Já jsem měl dělat ty Dark Matter pety na to. A teď už to bude lehčí. Já mám jenom 16. No. Já mám 18. Já ten index vůbec nerším. Já jen kvůli těm petům, abych mohl jich mít víc jako vyplých. Yeah. Ale actually teďka ty coiny se vydělávají mega rychle. Bude to lepší jenom. Ale zase do těch petů musí dát víc. Já si možná nepůjdu to kupovat tu arenu za 75 milionů. Koukul, možná nakupím nějaký tam dobrá ta Česka, nebo co to je? Nebo no, nevím, jestli bude vydělávat dost peněz právě, že? Právě. No, nevím, co říkám, znamená jsem tak za 2 hodiny. No právě. Tak já ji už mám, že jo, takže... Ty už ji máš? No mám, no. Tak mám. Se můžeš fakt udělat, že to otvíraš. Já mám pety na tom, takže... Na mě vidět UDO 5 a Epica, no to je ono. Já jsem si udělal skin úplně stejně jako má Preston, jen jsem si místo oranžový pásky dal černou pásku. To možná funguje nebo ne? No, nefunguje to. Ne, no. No, já jsem si to chtěl udělat jen kvůli tomu, že to vypadá hezky.
Jako Rainbow, no. Si tam kliknout do píče. A nevím, hele, bude slabší než ta moje mytika. Určitě. Protože ta moje mytika v tom Dark Matter má 3 biliony 700 něco milionů, že jo. Máš tu Dark Mythiku? Jo, budu mít ještě další dvě. To kde zel ty vole? Farmil. Jak farmil? Však ty vole po půl hodině má jenom 6 milionů těch coinů tady. Já jsem to dával přes noc ještě. To jsi jako neotevíral, nebo jsi natradil? Otevíral. Já bych je mohl mít taky ty mýtiky, ty Dark Matter, bych je mohl tradit za moje exkluzivky, ale ty chci zkusit vytradit někdy za tu hůčketku. Budeš mi těžký. Na získání. Budeš mi těžký, co? Nebo jako skemnu, nějaké to. Skemnu pavatika. Má hůčket totiž. Má hůčket, no. Ale nedám čí. Já tě skemnu, to nebude hodit. No to určitě. No, jen skemnu. Kámo, failit. Nevadí. A dávám disku už jenom na stovku spíš. A mně se jinak failuje, úplně všechno mi přijde. Jako... Ty máš ten Game Pass, že ti můžu padat lepší petin, jakože z toho vajíčka, že třeba Golden a Rainbow? Ne, nemám. Já jsem si ho koupil. Napadlo ti už něco lepšího? Jo, už několikrát to padá mega moc, kam ty Rainbow a Gold z těch vajíček. Ale třeba kam já jsem do toho vajíčka, do toho normálního, za těch 115 tisíc nebo kolik stalo, jak tam byla ta M6 a M2, tak jsem do toho dal něco okolo prostě 100 milionů. A nepadl mi mýtek, no možná jakože přes 100 milionů a prostě z toho mi nepadl mýtek. A ty máš mýtek? Měl vždycky zaplý všechny boosty. A ty máš mýtek lock? Jo, mám právě. Mám všechny Game Passy, všechny boosty jsem měl zaplý. Dal jsem do toho čau, přes 100 milionů do toho vajíčka a nepadlo to. Tak to je divný, že ti z toho nepadlo třeba aspoň 3. No právě, kamo. Těm youtuberům, co z toho točí videa, tak vole, dej 100 milionů do Golden, padne jim z toho vole tak dva vole Golden mýteky. Já hodím přes 100 milionů do normálního a nepadne mi ani jeden mýtek. Ještě všemu mi padly vole ty legendární kočky, které jsou těžší na prostě na hečnutí, když máš toho mýtek Huntera. Tak je to prostě těžší je hečnout. A mně prostě padaly ty kočky. A ne ty mýteky. Já jsem tu kočku vyskal ze Sfizu, to bylo všechno. Lol. Protože měl by to přidat, že Dark Matter si budeš moc urychlit gemama. Tak to bude hodně jednoduchý. To mě zajímá s těma gemama. No, ty dívat se mega. A jinak se všichni máte fajn? Jo, mám. Máme určitě. Jo, máte se fajn, jo. Moc. Moc. Už mám skoro 75 milionů. Kámo, já mám skoro 80 tisíc. Co? What the fuck? 80 tisíc. To mega mám. To ani nefarmíš. Farmím. A jak jakože kde, WTF? Já nevím, kde je dobrý místa farmit, tyhle. No tak v té poslední aréně. Já jsem dneska pustil po týdnu. No. Jsem jak chtěl farmit v tom Tech Worldu, bylo to až po těžký. Já jsem v tom Tech Worldu moc nefarmil a jsem vždycky se rejoinoval na svůj VIP server, aby se mi tam naspawnovaly ty velké věci a to jsem si vždycky vytěžil. A udělal jsem z toho dost rychlejší, než kdyby jsem těžil tu velkou česku. Jsem vydělal za 20 minut asi 50 milionů tímhle. Nice, kam už mám se můžu zapnout. Byl jsem server s pavatíkem. Kamu nice, jdu si to koupit. Jej, už nemám 75 milionů. No zkusit, jak rychle to teda vydělává. Takže jsem se teoreticky mohl joinout na pavatika, protože teď už si nebudu těžit ty malé věci. Jsem kolik mi to vydělá na první tu, jakože 135k mi to hodilo. Na to první, to je málo. Teď mi to hodilo 82k. To není moc, já se moc nevyplatí to kupovat. Jenom na AFK spíš. Je rychlejší, si myslím, to normální. Vydělávání. To je, kolik to má pek?
na 25 tisíc trilionů. To je málo. Jo, mega málo. Já už jsem tady u sebe sundal 5 trilionů. Dobrý. Tak hodně jsem dal 5 trilionů. Možná milion. Na nic dánu zničíš, ty vole. Já jdu se rejoinout a jdu na svůj VIP. Znovu. Ten server na... To, ne, počkej, ta čestka, která je na Fantasy Boardu, je hrozně jednoduchá s těžím. Jo, kamo, to je mega easy, teďka už. Já jsem farmil, abych jezval tomu Luffy z ty pety. Jo, já jsem farmil teď nějaký coiny na to, abych mohl dostat nějakou tu mytiku. Dostal jsem dvakrát, nebo třikrát golden. Tu, počkej, říkám, mám tady ty šity. Phantom Wolfy jsem dostal třikrát. Wow. Čemu se týra Phantom Wolfy? Do indexu? Jo, do indexu, no. A chci Rainbow. A pak mám pořád 0% insane hackera, to je nějaký zabugovaný, mi přijde. Taky mám 0%. Tam mám 29% hackera jenom. Počkej, člověk, že máš 29. Hackera. Lol. Jsem měl hackera hned, jakože toho, novej rank hned, jak jsem se joinul, stačilo vytěžit jeden coin jenom. Jo, přesně, taky jsem to viděl. Takhle to v desky, protože ti to tam hodí těch 100% a ty si prostě ten jeden coin musíš zničit, abys to měl. Protože jsme to všichni přefarmili, že jo, už prostě to dlouho. Bravě, ne, tě to nehodí až sem. Já jsem taky hodně přefarmil. Ten New Mythic by měl mít 520 milionů v normální verzi. Kdo? Oh shit, here we go. Ten novej Mythic jsem teďka viděl fotku. Tak to se budu snažit ho hečnout, ty vole. Pokud 520 milionů je celkem dost normální verze. Jo, pokud spadne, vole, tak ho uvidíte v tom. Na podstavě na Discordu. Nebo rovnou na YouTube, na streamu tady. No to taky, jo, spadne. Ale tak teď mi nespadne, jo, teď mám málo na to. Nebo já si jdu ušet 300 milionů. Pak nakoupím pár vajec. Nějaký buák se napil. Kámo, to je o dost rychlejší to vydělávání takhle. Než na té čestce, tak takhle to dost mega moc rychlejší mi přijde. Už mám 6 milionů. Kde je u tebe nuba, Gošánku? Čau. Čau. Yeah. Bum bum. Ty vole. Prdele. Kámo, ty drobky od sušenky. Nice. Ty vole, kdo nemá like, tak i dále, jak na stream. To ve dneska vyšel i to, YouTube Simulator X, a je to mega sračka, podle mě. Takže vyšlo. YouTube Simulator X. Nevíš, co to je. Popírka. YouTube Simulator prostě. Jsem to hrál asi veličku, pokud mi to nebavilo. Nejlepší popis, který jsem mohl dát. Cože? Nejlepší popis, který jsem mohl dát. Ok, tak to je nice. Kurva, nechce mě to joinout na můj VIP. Mě tady mal spol na hlavu ten trezor velký. Kamo, já jsem se dneska to joinul na svoje VIPčko a já jsem prostě šel do té arény, do té, jak to prostě ten Dark Matter. A na mě tam spadla ta věc, ta velká, taková ta lítající fialová věc, ta největší prostě. Kostka. Jsem byl vevnitř v tom. Kostka nějaká nebo co? To by ještě nestalo. Ta lítající spačka. To by ještě nestalo. Mě taky napravil, že poprvé dneska, že na mě prostě lakér, to spadlo. Já jsem si to chtěl pravěže natočit, ale omylem jsem tam dal mýho peta, on to vytěžil. Tak proč jsem nesundal? Já jsem nevěděl, že tam já jsem byl vevnitř v té česce a na to se vevnitř prostě nešlo vidět z té česky, že to těží ten pet. A má jsem si tady dal dělat Dark Metra toho Big Maskota. Ale actually to půjde dobře na Discordu vytradit, jakože se myslím. Moc dobře to jde, já tam hodím jakoukoliv exklusivku a nabídky jsou 2 miliony. Takže hážeš na ten Big Games Discord? No, kam jinam. Mě týpci na tom Cikánově Discordu nabízej taky hrozně málo za ty mýtyky. To za mýtyky, za exkluzivky. Já teďka jsem u Zomga na Discordu a u toho jsem za fan. Jakože tam tradím. Já se zapomněl, že ten Discord existuje vůbec. No.
jsem byl ještě u LCLC a tam jsem dostal ban za něco. Ještě u Alpa GG, tam jsem taky myslel, že tam jsem dostal ban. Tak teď on čeká ještě Zonk, whatever. Teď jsem ještě, teď už jsem u Zonka jenom a u toho Cikána. Určitě jsem ještě nedostal ban. Tady jsme někdy jako to, tady. Ty můžeš to za Robuxy koupit, že budeš jakože Insane Hacker, ale jakože ten další rank po Insane Hackerovi. Hmm. Typu, že to stojí třeba tak, nevím, 5000 Robuxů. No, možná. Ne, to bude víc. A nevím, kolik tam je, protože já když na to kliku, mám to ani neukáže. No mě taky ne, mi to píše, že mám moc málo Robuxů, aby mi to vůbec ukázalo, kolik to je. No, 12 milionů. To bych podle mě ještě určitě neměl 12 milionů, kdyby jsem těžil tu velkou částku. Když už mám 13. I don't know. Kámo, tak. Tak co? Ukažte mi Rainbow ty nový pety. No, to jsou celkem slabka, no, bych řekl. Tak dá. 289 milionů je celkem v pohodě. No jakože proti tady tomu, já nevím no. Tady to mají, tady ty pěti mají normálně 232, že jo. Ale já zkusím dát no, tak oni se možná spíš vyplatí fuzovat, než je dávat na ty rainbow a takhle. Tak když vyhodneš 3 rainbow, tak by měly být to, že jo. Já zkusím 3 ty rainbow, hodit do fuzovat. Můžeš to zkusit, protože stejně asi nevyužiješ takhle. Lol. Máš nějak hodně těch darkoček. A dostal jsem Steampunk Fish, 503 milionů v Rainbow. To je pěkné, jo, to je pěk. Tak to bude better než ta Technocat na Mythicu, ta na Mythicu, na Dark Matter. To určitě. To bude mít tak bilion něco už. Teď si dostal. Teď si dostal. Nic. Dostal jsem Steampunk Fish. No, Golden. Yeah. To je to stejný jen, Golden. Ale tam už máš další. Můžeš si vyrobit Rainbow ze dvou. Bych dal do Fuse tu Huge Cat, to je mega chytrý. Ten nedá, ne? Ani. Potom o něj jde, ne? No asi to nepůjde, ale kdyby to šlo, tak by to rozhodně někdo udělal. To ne. Ne, nepovedal by to nikdo. Kdo by to udělal, vole? Musel být mentál totální úplně. Důvěřte mi, já prostě jedno co stane. Ty z toho mají views, to je hlavní vocorou. Ten člověk musel by být pojím. Ale LCLC má teďka mega moc views na YouTube, na těch jeho videích. To prostě tě rozdává ty huge ketky, jo? No to tak, reálně já mám jednoho frienda na Robloxu, jo? On mi prostě z prdele napsal, že jde zkusit natočit na YouTube, jo? A prostě po týdnu dělání úplně random hoven na YouTube má už 10 000 odběratelů. Wow. Jak to viděl? Natáčí Roblox, PC Mix. Videa mají třeba 16 sekund. To jako napsal toho. Dávat prostě, tam dávat do Fuse úplně jenom, to je všechno. Já to jsem viděl nějakýho týpka, co prostě Fuse úplně dává z toho hrozně krátký videa, má tam views. Prostě nevím, 16 sekundový video, má to 100 000 views. A je tam jen úplný obno. No, no třeba někdo do komentáře napíše, že co má fuznout, ale on to prostě jde fuznout, natočí to, dá to na YouTube. No, tak to je hrozná sračka. To je možná to, co i myslíš. Teda to, co říkáme. No. Tak možná taky. Mhm. Reálně natočit na YouTube jak starejší, má to je tak views. Dnešní době má... To mělo ty views. No, dnešní době máme super všechno, já jsem reálně na TikToku třeba měl video, jak Cápek hodnotil své sraní a měl to views. Lol. 250 000 linků na to, jak tam popisuje své sraní. Já mám na TikToku video, který má 151 000. Cože? Že já mám na TikToku video, který má 151 000 views. Cože? Co jsem dělal, chce ani popisoval, ne? No, já jsem natočil na Google mapách, jak jedu takovou čarou z Číny do nějaký úplně random vesnice. Asi 16 000 kilometrů. To je úplně random video. Ne, k tomu jsem tam napsal, že on byl zrovna takový na TikToku trend, že lidi natáčeli na těch Google mapách, že kdo má nejblíž jakože trenda, jakože kam už je prostě.
Tam lidi třeba natočili, že můj kamoš ode mě 100 metrů na těch Google mapách ukázali, jakože prostě, chápeš. Já jsem natočil, že jdu z Číny do Plásy Afriky, k tomu jsem tam napsal, má to někdo dal. A má to 100 tisíc lidí, prostě, takový hovno. 150 tisíc. Tak 150 dokonce. To je gábu, tyhle. A pořád ty lidi tam přebývají celkem dost. Ty lidi jsou fakt vymazaný, vole. A před pár dnama jsem vydal, jak House vydal to video, těch 24 hodin, tak tam asi tak ve 14 hodinách, nebo v kolika, teď nevím, tak tam byla jedna část, kde House prostě jel na lodi a dělal tam takovou jednu jakoby scénu z Naruta, tak já jsem to dal na TikTok a má to 22 tisíc views. A reálně já půjdu, vezmu si nůžky, půjdu na zahru stříhat trávu a budu to mít, bude to mít jak půl milionu, ti říkám. Actually jo, když tam budeš mluvit anglicky. What's up guys? Jo, udělej to. Jasně, půj, vezmu si tady nůžky a půjdu pokácet, já se debil. Trávu. A půjdu tyhle pokrát, posekat trávu celou. Jo, budeš jí pokácet tu trávu. Všechno budu dělat, tyhle, budu dělat vynález, víš co. Kamo, tak co, když půjdeš třeba to pokácet trávu sekerou a strom půjdeš posekat nůžkama. Samo, já udělám na nůžkama se posral. Já udělám ty vole ten vlog na TikTok. Jo, tak nečíš to. Prostě natočím vlog na TikTok, jak půjdu za učitelem posekat trávu kosou. Ne, natoč vlog na TikTok, jak se jdeš koupit, kamo, něco koupit prostě do večerky. Hej, ale reálně bez prdele, my jsme prostě s kámošem šli k učitelovi, jo, na návštěvu. A on nám dal prostě kosu, ať budeme posekat trávu kosou, chápeš? Ty vole, stačí se to, že jo, natočit, no spíš vystřihnu nějakou scénku ze Squid Game a budeš sledovaný, vole. No jo, to tam je všude. Pokud tam nemám černý občany, tak tam mám tohle. Nemůžu říct toho slovo, ne. Já vím, vole, přesně o jakýho týpka se jedná, vole. Ten, který ukazuje hovadiny, vole. Hrozná srečka. A jo, potom tam samý nacistu, to je druhá věc. Jo, počkej, co to bylo tohle? Co to nebylo? Hej, tady čítuj, vole, Reaper. To já tě vidím. Tam děje. Co to bylo, vole, To udělám, ten týpek. Kamu, já si myslím, že to. Ale teď já mu to nebudu brát, že jo. Dneska na pet simulátor, no, teď tu dobu čítuje každý druhý, vole. Takže, nikomu to brát nebudu, upřímně. To je normální, to v téhle době už. Ahoj, psal jsem ti na Roblox, když tak díky, jo. Reaper nic. Kámo, pak čítuje každý druhý. Na pet simulátoru. Protože tady není nějaký glitch, že by mi to dalo třeba 1 milion gemů za jednu sekundu. Kdybych si něco vytěžil. To nejde ani ne. To je sračka. Achievementu možná. Jo, to je. Možná šlo. Kamala, ono je hrozně dobrý, že ty když si dáš to redeem ten kód, ty hruškatky, tak ti to dá 1 milion gemů a ty když si právě, že budeš mít třeba kamo 100 tisíc, ne, to je trochu blbost, že bys měl 100 tisíc ručkec. A kdybys měl třeba olej 25 jako LC, nebo kolik si jich LC koupil, tak ty když budeš mít takhle 25 ručtů a na všech to zadáš, tak takhle vyděláš 25 milionů gemů. Tak to je skvělý. No vole, celkem teď jednoduchý vole vydělávat gemy upřímně. Ani hovno. No, na ty mlava česce to jízde, ale když půjdeš ještě na tam tu větší česku, na tu, jak má 1 trilion hapek, tak to ti dává víc gemu, ale těžíš se otrojili trochu díl, ale tak když máš dobrý pety, tak tu česku taky vytěžíš mega moc rychle. Oni tady prostě všichni instakilujou ty trezory. Víte, já mám hrozně OP pety, vole. Jakože když mám, vole, na tom Ghibli-anivýho, vole, reality, plus... Ta hvíčketka, vole, ta reality má... Máš reality, ještě Strange na něm. A má na tý Cyberfox nemám ani to. Ani enchant. Virtuálně OP, vole. Třeba se z toho neončetl, ty doby to jsem to dal. Jsem línej tam mít. Tvoje pavatek už tam má jedna X8 boost, to je takom dobrý. Jo. Já jsem si možná zapl triple coiny. Jako mám, že? Pavatek moc nemá.
Ty nemáš zaplý trbůrkoviny. Nemám, ale mohl bych klidně. No právě. Nitram se nakupuje. Já mám a vydělávám mega moc. Hele, už mám toho. Už mám... Tady máš. Toho, ale mám tady ty dva pety, tady ještě čekám 15 hodin a 20 hodin. Já už mám toho fialovýho, nebo toho Dark Matter, jak tam máš toho do Mortuse, tak toho už mám, jsem se ho dneska vyzvedl. A tu swingu ještě nemám, a ještě mám takovýho toho ptáka. Dark Matter toho, vole, prostě toho, nevím, z prvního světa. Takový ten ohnivý pták, ten Phoenix. Jo, tady toho, Phoenix, no, já už mám tak. Taky, no, to mám taky. Nice. Kam unicorn tam, počkej, to byl unicorn, nebo co to bylo za peta, vole, co já unicorn mám, myslím, že Dark Matter. Co jsem tam dal do Dark Matteru, ty vole? No, to nebyl asi ten unicorn. Aha, to byl Pegasus, ty vole, dává 49 milionů ten Pegasus, když je Rainbow. Pegasus. Amogus. Sus. Megasus. No, ale hlavně na vám já jsem u čumpu. Jak tam jenom chodí ten Reaper, vole? Co chodí? Jak tam chodí Reaper a za ním se občas rozbije ten coin, vole? Ale on přežil tady ten zmrt. Merchant. Já jsem třeba u čungu koupil jako Amogus kartičky, jo, za 28 korun, úplně největší songs. Jo. A reálně jsme to poskládali úplně po celé škole, všude to je. Hello. Kam se všude v té škole podíváš, tam Among Us. Ty vole, to je Spider, to je ta legenda, že jo? Nebo to jo, to si určitě kupzal, vole, 19 milionů gimů. Lol, kamo, Rainbow Meetek. Ty krávo, těch je 70. To je strašně drahý, ty vole, tady to všechno. Ale proč tady ta metika je úplně stejně silná, jak... Tady to asi ta slabší metika. Jaká metika? Není stejně silná, má třeba. Já mám silnějšího, vole. Jo, ale ten je Dark Matter, ten je Rainbow. Jo, aha, takhle. Tohle je M2. Jo, už jako máš ty? Jako máš tu Dark Matter? Já mám M6. Kamo, já to koupím jen tak, vole. Ne, nedělej to! Proč? Kamo, ty to je úplně waste gameu, tady větší sračka, co můžeš udělat. Skoupit, vole, Golden Legendu za, vole, tolik milionů. Ona ztráta si tam koupili tu mítiku. No já, ale spadne, vole, ani náhodou, kurva. Ale spadne ovno. Kamo, ale... když už tak, vole, to si rychlejš to, uděláš z toho z Fuse, anebo to někdo bude prodávat na Discordu, dost levnější. Jakože za gemy, než... A nebo mi ještě řekni, k čemu by ti byl pet, který má 443, když vy nejslabší má skoro 1 bilion. Ano. Pokud bys ho ještě hodil na 30% na Rainbow a měl by si... Jakoby trochu méně než pár gemů, takže co máš teďka. Myslím si, že tohle by bylo nejlepší využití gemů, víš co? No asi. Jo, počkáme jako mytiku a pak si koupím, vole. Filipos, ahoj. Filipíkos, čau. Kámo. To by byl poděl. Ahoj, proč jste v free roomce? No, protože můžem. Why not? Fancy, kolik už máš betovi těch coinů, těch fantazy? Fantazy? K čemu potřebuji? Ne, to je fantazy, vole, těch coinů, sorry. 1 500 000. Kamo, hej, co těžíš? No, 8 milionů. Tady chodím, ty vole. Kamo, ale já nechápu, co těžíš, já mám kamo 39 milionů. Kamo, já těžím ty trezory, ale oni to všechny instakillujou. Já tady ten malý trezor těžím, vole, takovou dobu, co oni vytěží. Pět dalších. A zkusím ty triple coiny jedny dát. A ty jich máš jenom 5. Jsem nevěděl. On má ale slabý pety, že jo? To vidím. Má mega slabý. Ale on to dlouho nehrál. Nejlepší mi dal dneska ten tady... Vex. Se zapomněl, jak jsem jmenuji, jak dlouho jsem s tomu nevolal. Ale tak ti může dát třeba frýhýučke. Já ti dám to. Technoketku ti dám. Skoro bilionovou. Jo, klidně, já si to nebudu. Nice. To je můj best pet, ta technoket. Jenom máš vyplý trady. A to moje dává 940 milionů. Vajzlu. Tak good.
Já mám už 100 milionů. To možná třeba dneska nechám přes noc a foku. Ti dám ještě tohle. Ještě jednoho toho Pogdragona ti dám třeba. Toho mám dvakrát, tak já jednoho dám, jedno obětu. Jsi šlechetný, já ti dám 10 gemů. Bereš? A ještě já nevím, kolik můžeš mít petu a takhle hodím. Mega donate. Nejlepší trade 10 gemů za tohle. Výhodně jíst to nemohl udělat. Kámo, ten Pogdragon je hodně silný. No ne, Pogdragon. Taky se dá podle mě hodně dobře prodat. No právě. Jo, betové, kámo, jsem viděl týpka, co měl na Mythicovi na tom M6, tak tam měl dvě to, ty speciální abilitky, jakože tam měl dvě ty barevný. Jo, ty nevím, jak se čte. Je to moc angličtinami. No, prostě je to hodně rare. Ano, hodně rare. Nice. Skvělej popis, hodně rare. Kamu, ale vám si, že byste měl tři ty věci, vole, ty barevný. No, prostě ty nejlepší. To není možný. Možná jo, ale nevím. Je to asi možný, ale jak zase by to muselo být? Extrémně, kamu to by bylo vzácnější než ty exotiky. Třeba než, kamu, no možná by to bylo vzácnější než ta Dominus Astra, která má na sobě to jiný enchant než ty coiny Včko. Která nějaká Astra má na sobě něco jiného prostě než ty coiny Včko, jenom jedna ta Astra, myslím, že to má. Koukáš mu na tom gane? Možná. Ale na tom ještě začal jeden ten, myslím, že ten, jak se jmenuje, vole. Ten debílek, ten pokot, vole. Teďkon tady na tom padl ten enchant Diamond 4 a Strange 4. Kamu ten, je, jak se jmenuje, kamu ten týpek? Co se laglo? Já už. Jo, mě už se to taky dneska jednou laglo. To těžení těch petů, nebo máš až moc slabý pety pa batiku, nevytěžej nulu. Nevytěžej nula damage za několik sekund. Vytěžej nula damage za několik sekund? Kvělý? Ne, batikovi peti jsou tak slabý, že daj nula damage za asi 10 sekund. Kamu tady já to tady prostě offuju úplně na jednu ránu. Mám důkaz na streamu. Počkej, kdyby vás na streamu. Já zkusím sejmout tu čestku. Kámo, teď je hrozně easy udělat ten quest, to vole prostě ničení těch trezorů pro mě. Jich už budu mít za chvilku 250. To by oni přidali další, kámo. Já se zapožím, že existuje. 1500 čestek, ty vole, kupu mít. Aha. Down. To máš hotový, jakoby, ale není to zelený. To nechápu. Co tam máš? To nechápu. Já nechápu, proč třeba u tebe teďka tam v chatu týpek píše, že koupím peta za 500k gemů. A tady si to lidi prostě nechápu, proč aspoň nenapíšou jakýho peta, nebo jako chápeš. Nevím, někdo chce tady dělat velký obchod. Já vyzkouším rozbít aspoň v Heaven tu čestku. Abych zkusil, jestli mi to už dá, ty vole, ten achievement nebo ne. Takže ty jsi ještě nedostal achievement za tuhle čestku. Za tuhle čestku jo, ale zají to, že jo, ten chestbreaker, nebo co to je, a proč to mám down a nemám to. Jo. Nevím, možná ti chybí poslední. Tak co, jo, chest X mám už hotový. Nice. Já jsem třeba do teďka neudělal to, že udělat to legendárku na golden s 13%. Já už to mám dávno. Já jsem to teďka neudělal. Já už to mám mega dlouho. Já už mám i to na Rainbow, tu legendu. Tak tu mám, taky dlouho. To udělal prvě, že hned, že jsem dal to na golden prostě 13% stejný, a pak na Rainbow toho stejného peta na 13%, myslím. A vyšlo ti to? No, teď právě, že jo. Jsi posral, ne? A teď toho peta ještě budu dělat na toho, na Dark Matter. A jaký to byl ještě pet? Ještě aspoň jeden dárek. A Hydra. Legendární. Já už mám 54 milionů tech coinů.
To vydělávám prostě mega rychle. Na tom VIP. Je to... Konečně to mám hotový. Já jsem prostě musel rozbít aspoň jeden čestku a to. No možná za chvilku, kolik ty čestky mám, jakože asi. Co můžu podívat, co kouknu. A tam asi nebudu mít moc. Jo, tady jsou questy. Aha, čest by dicker. Já tam mám taky down. Down. No je to nějaký zabugovaný, tak počkej, tak asi jdu taky vytěžit. Tu Heaven Gate. Já tam taky utah mám down, ono je to možná bugnutý. Co máte down, nebo? Tom, když půjdeš do těch questů, tak tam máš chest a máš tam brick 1500 chest, tak... Tak máš to hotový, nebo ne? Co ty za ní? No, mám to down, ale... No tak je to asi bugly, já to tam taky mám. A pak je tady to, na 10 petů. Že máš otevřít to vajíčka. Počkej, tak já se jdu otevřít jedno vajíčko. Protože tam mám taky to hotový, mi chybí otevřít jenom jedno vajíčko na to prostě. Ej, tady otevřu třeba tohle. Mi padl teď kontechonč, pětka. Nice. Mám to hotový. A mám vybitej mobil. Nice. Super. I mi zima. Mám otevřený okne. Tak ho zavři? Já nevím. Big winning time. Oh yeah. Nice. Mega easy. To nejsou to impossible questy. Impossible questy to byly hard questy tohle. Impossible, insane jsou tady to. Mission impossible. Mám 50 more dark matter. Budu mít další pety, to by se dalo udělat, to není těžký. Milion orbs. Těch 50 dark metrů není insane, to není vůbec jakože těžký. Bych dal možná i za hard. Mm-hmm. Já jsem udělal ani jednou dark metr a tím. Ty vole, tady je Break the Giant Steampunk chest za 200 tisíc. Já vím, to je hodně málo gemů za to. Právě. Je úplně zbytečný quest. Ne, reálně ten quest bude hrozně dobrý, až budeš mít třeba pety, které budou úplně ultimátně mega moc silný. A budeš tu čas skončit mega rychle, tak takhle budeš mega rychle vydělávat. Když no, možná spíš ne. A jak na tom chceš dělat, že nezačne na minu? Super s ním jen otázka, hrozně, ale přidali by si s mě plus? Hele, s Lude asi ne. Ale můžeš mi tady... Můžeš se napojit na nás. No, podle mě bude a, hele, ne? Lidi, když se kouknete do popisku a mám tam své jméno, tak můžete kliknout na Roblox a můžete si přes mě připojit, myslím, že to mám for zaplý. Já se musím kouknout do settingu a myslím, že to mám zaplý, aby to mohli lidi se na mě připojit, i když jsem na tom random serveru. Nice. Dobrý, já tady řeknu, jak vydělat hodně rychle gemy, jo. No. Když budeš mít jakoby, na svém hlavním účtu hrozně dobrý petek, který jak má třeba pavatek, jak dávají ty 3 biliony, tak to už trochu další update v tom novém vajíčku, to bude takový, že normální mít petek, který bude dávat nad bilion a ty pety, když si tradeneš na svůj druhý účet, všechny takhle rychle, tak a prostě si tam půjdeš ničit ty normální věci hned na spawnu, takhle vyděláš hrozně rychle ty ranky právě, že velký, takže takhle ty ranky dělají hrozně rychle s těma good petama. Jakhle když si tam uděláš ty ranky, dostaneš za to hrozně moc těch gemů. Tak pak budeš mít ty gemy, tradeneš si zpátky ty gemy i ty pety. A zase takhle uděláš prostě s dalším účtem a takhle vyděláš hrozně moc gemů rychle. To bylo na mě moc politický, nepochopil jsem to. Nevím, pust si pavatika záznam ze streamu. Ne. Prdele. Ano, mám mega moc gemů, jo, nechcem. Jsem tam dal za pin, ty vole, zase, kurva. Není možný. Nemá někdo to? 4 zlatý cyberfox? Asi ne. Co? Já nevím. No, ale nemám. Mám je Dark Matter.
Mám jich 3 a 6 a 2 a 3 do rok betr. No budu se muset vyřešit pin kód, ty vole. To není možný, kurva. Není možný. Pin kód. Sorry za to zprostý slovo, ale ty vole, what the f... Nejvíc prostý. Udělat 9 dalších účtů a připojit se na svůj VIP server. Je to po mně přeje, že Pavetek vydělává ty techcoiny nějak až moc rychle na té čestce. To možná bodím, že tam má ještě asi nějaký ten boost těch frndů, ne? Jeden no právě, taky mě to napadlo. Ale počkejte, kluci. A tady ho měla boost frendu. Jo, takhle. Teďka poslední po sebe nevěku. Mhm. Teď už se asi vyplatí dávat open ten VIP server. Takže pro frendy, aby se tam napojili. Mhm. Já se tam přes noc moc rád napojím, se dáš open. Jo, já dám open, až ty tady za chvilku natěžím pár. Vajček, já otevřu. Já teďka už se to prostě vyplatí dávat ten open server. Ty vole, co dostanu 300 tisíc z toho velkého trezoru. Nice. Já z něho dostanu asi taky něco kolem toho. Teď jsem dostal 590 tisíc kvůli bonusu. Já z bonusu mám asi milion. Když tam dostanu bonus. Tak by se mi celkem hodil hacknout třeba na 10 coiny. Ty technocoin boosty nebo prostě víš co, enchanty dávají celkem hodně. Jo jo, to je mega dobrý. Jsem před chvilku z toho dostával 100 tisíc. Kam jako mít techno boosty na všech petech 100%. Jo, kam ten novej pet jak dává 500 milionů, jak je za ty robuxy za těch 5 tisíc nebo kolik. Takový no. Drak prostě, tak on má u sebe technocoiny stovku a dává 500 milionů. To je hrozně OP, kamo. Když máš technocoiny stovku a 500 milionovýho peta, tak takhle budeš actually mega rychle vydělávat. Počkej, on tam má 4 enchanty, se posral, ne? No, teď jo. Tomu tam to má 550, nemá tam royalty, matches breaker, jo. Ještě charm tam má, myslím, počkej, já se na to podívám. Má tam. Kamo, to ještě bude dostávat mega moc bonusů, vole. Čumruso, ještě royalty, chest breaker, kamo, to je hrozně OP ten pet. 5029 robuxů, kamo, ti říkám, že jestli si jich Russo nakoupí třeba vole 20, tak bude mít mega OP tým. To bylo prostě ultra mega moc OP. On si jich koupí tolik, ty vole, aby to ještě bugnul a udělal si rybu. Ne, si kamo, on si jich koupí tolik, že vole, bude mít full inventář, on jich bude mít třeba 700. On si koupí tolik, že prostě vykoupí, vole, že bude mít jenom on. Pak už ani nepůjdou koupit kvůli tomu, jak si on koupí moc. To rozbije, víš co? On si koupí tolik, že Preston bude mít tak moc robuxů, že nepůjdou ani vidět na jeho účtu, kolik jich má. Jej. No, Preston má celkem dost robuxů, bych řekl. Jo, tak nemá země. Tý česky, jak je tady v tom ta 500 tisíc, jak má 5000 trilionů, se z ní vydělá úplný ovno. No teď jo, tak proto je tady nová česka. Tý se dostanu, lepší jsou ty trezory tady teďkon. Jo to jo. Bro, já teďka právě, že ty trezory ježím. A vydělá on cash, jo. No teďkon teda najednou úplně mega rychle. Mám 3 miliony za malou chvilku a to jsem utratil ještě 2 miliony. Papa, ty už skoro zničil tupé obří čestku. Má jenom 24 trilionů 500. No ty vole, to je do minuty dole. No právě. Lol, mě se to buglo. Já mám teleport a nic tam nevidím, mám tady unlock all za 100 robuxů. Jo, to fakt mám fakt buglý. Ne, dobrý, už se mi to odbuglo. Co, pak to měl koupit znovu, ještě by ti to dalo, víš co? Nevím. Počkej, myslíš, že by to reálně šlo znovu koupit za těch 100 robuxů? Nevím, chtěl by ti to potom ještě pok, prestampet. Jo, kamo.
No třeba by mi to dalo free 100 milionů výučky, tak zdarmo, Rainbow. Kam by se narval? Cože? Kam by si dal, mi řekni. Ještě jednou jsem tě narozuměl. Kam by si dal? Do svého inventáře, který by se mi upgradil na 500 milionů petů. Za to, že by se měl achievement, kup si teleport dvakrát. Polský achievement. Dobře. Já by to ta věc, jak mám prostě ta oranžová, si myslím, že hodně zlevnila. Že to stojí teďka nějakých 50 tisíc robuxů jenom, předtím to stalo asi 120 tisíc robuxů. Proč jsem rozbil? Cože? Co rozbilo? Co se rozbilo? Já jsem rozbil trezor. Ten se rozbil hodně moc. Já už jsem ten quest zničit 250 trezorů splnil a můžu ho splnit znovu dolů. Jo, skvělý. Já se koupnu, kolik to stojí teďka ta oranžová věc. Já jsem si to možná koupil, mám asi 30 robuxů. Skoro mám. Jsem tu. Nice. Stojí to... Kamu, to je mega levný. Co je levný? To stojí jenom 39 tisíc robuxů. Tak to je levný, jak se tady baví o petech 500M a já mezi tím s 6M petama nemůžu ani zničit tu Angel Chest. No. To je mega levný, to si koup. Co? Jenom to hejpavatiku. No. Víš, jak má prostě tu svoji oranžovou tu věc tu na hlavě? Tak to stojí teďka jenom 39 tisíc robuxů. Aha, okej. Okay. To pavatiku, to je mega levný, předtím to starlo 120 tisíc. Víc levnější věc jsem v životě neviděl, víš co? No asi. Do nějakého Jacoba. Jakub. Já mám večeři, tak já půjdu na chvilku avkovat na ten Pavatika server. Voda. Tak si pošmakuj večeři. Půjdu avkovat, protože tam je ten boost. Friendovej. Je tady velký boost. No dva dva teď mám, hej, já si přidám ty typky do friendu. Ale tak to je pro tebe ten boost právě, že? Protože víš co? Já tady mám jenom 1x4, protože já tady nemám tolik friendů jako tady. Aha. Protože to je tvůj VIP server, tak chápeš, ty tady máš, tak asi třeba přijmu tohle Reapera. Smrtka po Deep CZE, si mi chce přidat, ok. Boost navíc. Dobrý, mám, já jsem si přijmul toho Reapera, aspoň mám 1.6 teďka. Já už měl k tomu friendu. Já mám 2.4, vole. 2.4, to máš mega OP. To máš reálně mega moc OP, když máš 1.4. Si chce udělat 10 účtů. Ne, fakt, ale 10 účtů, kamo, takhle na jednom serveru, to bude mega OP. Byli, dobrý, zapl jsem se ještě triple coiny a duta a fotkou. Bude nějaký sus? Nevím, kdo to je, ale okej. Ne, sus. Sus. Mega sus. Mám max friendy, vole. Krdeli. Já mám taky max friendy. A nějaký smažu, vole. Brambora CZ, vole, nevím, kdo to je. Jaká Brambora CZ? No... Máme frendech. Mhm. Máme ve frendech na Kilcapa, který má na mé deaktivovaný účet už. No. Ale furt máme frendech. Nitram XTO sent you trade. Ok, co chceš?
Mám dva friendy pryč, asi to musím pak vyprázdnit zase. Legendu, Golden. Novou. Dokonce má M6 prototyp. Má plný framework. Jo, já to vidím. Ale prčet. Je rozbitý. Na 2.6, vole. Co 2.6? Jo, ty boosty. Kámo. Skoro 300 tisíc lidí hraje pet simulátor. Vahy, můžu prosím dostat peta, jestli nevadí, no... Ale mám asi plný server. Ale klidně jo. Petu mám dost. Je tady 10 lidí. Mě by musel odpojet, no, někdo. Jako tady dělám ukrutný díly. Absolutně nevím jaký, ale dělám velký díly. Mi na té klasici nefunguje M-ko, nebo jako funguje, ale vynechává sračka úplná. Aha. Takže kdybych někdy psal retard bez M-ka, tak se nediv. Aha, tak to jo. Tak to jsem nevěděl, jak se jmenuje SUS. Ta ryba taková, jo, jak si dostal z toho, nebo jak ti tady padala, to je epická, nebo? To je epic, no. Má půl míče. Nebo tady půl bilion. Tady celá pek má tu dark matter. Jo. 10 bilionů. 10 bilionů? Jo, tady ukazuje fotku, otázka, jestli není nějaký bugnutý, jo, víš to, tak to si zpět někdy bugnou. To je bugnutý. Ale tak, kdo by nechtěl 10 bilionů, 10 bilionů. No, to ano. Tak. Kdo chce, tak si mě napojit na můj Discord, na to v popisku. Děkuji. Ty nový pěti vypadají celkem fajn. Jenom jsem myslel, že bude něco, tady nějaký velký pet taky, no. No, octopus není. A je čest octopus, ale octopus. Octopus. Kde? Já třeba nechápu ty lidi, kteří prostě koupí ty nový exkluzivní pety a hned jdou tradit. Když to ani jde tradit. Fakt hovno. To ano. Pohle, kolik je napojení lidí na tom voice v tom, na tom Big Games.
that get, ty 85 milionů, 550 milionů, to je Galaxy Pegasus, ty vole, to je celkem OP. To je dobrý ten Pegasus, tak koukni na to, máš 4 enchanty. No je brutální, jo. To má royalty ještě čest příklad, takže dávám mnohem víc. Mhm. Je celkem OP, ty vole. Protože jsem vystihl plebe. Děkuji strašně moc, není zač. Jo, to je trvá. Já nechápu, kde ty lidi berou desítky milionů gamů, ty vole. Já mám 21 milionů teď. Tady teď kontrát posílal fotku, že má 250 milionů. Magoři, no. Ale tak, ty vole. Nevím, no. Bych řekl, že už má někdo i biliony, vole. Jako já dneska mluví 80 milionů, ale nechci se mi dávat za 80 milionů všechny moje exkluzivní pety. To je hovadina. A ty bože, pokud přidali tu, jo, pokud by někdy přidali tu gem čestku, tak to jako hodně padnou potom. Tak jako ty vole, ta hvíčka je hrozně OP. Hlavně když mám ty vole tu M6-ku s tím reality vole, 100 plus gemů tam. Nevím, no to berej to? Je enchanty? Myslím, že jo, jestli jo ty vole, tak to je hodně brutální. No a jestli jo ty vole, tak to bude dávat 6 bilionů něco. Ten pet dává podle mě tak 8 skoro vole. Kvůli tomu, že mám Strange a Realty ještě. To kdo by nechtěl. Brutální peta. Bude Angelus taky, ty vole. Dává Realty a ještě Strange. Angelus? Jaký Angelus? No, Angelus, já mám mytiku, taky Dark Matter Angelus, že jo. Všichni chtějí strašně moc za ty pety nový. A to je vždycky. Mhm. To je platí podle věcky prodávat na začátku updateu ty pety. Musí jo, kam mám 2.8. Ty krása. To je úlet. To vůbec nevyplatí teď dávat nějaký ty... To prostě koupím jen tak. Tyba jsem úplně napojil se v tom tradu, tyba, já jsem tady už tak pevil v tradu nějakým. Tak. Jsem čekal tady konzolu ten Discord. No. No, ale možná by se to vyplatilo, ale tak kdybych měl víc, že jo. Těch coinů, ale tak to je jedno. Až budu mít, já nevím, bilion, ty vole, tak na to dám. Teď ty coiny fakt půjdou hodně rychle, ten rok. To budou biliony už, ty vole. A toho se vrátit. Jako čekal, že ta chobotnice velká bude jako mítika, jo? Mohla by být, no. Mohla by být, že jo. Ale jako, co se s ním stalo? Lol. Ty, počkej, ty vole. Basic mouse. Mě zajímalo, kolik dávají, vole. Takový co dávají? Lapky. No já jsem koupil i ty druhý, že jo, nějaký. Co druhý nějaký? Ty druhý, jak se mu řekne, sakra. Ten Cat Magician a takhle, že jo. Jsem prostě kočka s kloboukem a prostě nějakou hůlkou. Co? Kdo to fakt? Ta kočka, what the fuck.
tady mouse prostě. Typu tady má někdo to. Úžasný skin, má UNO kartičku. Víte streamer. Just. Jo, no, oni byli moc nejbrže má, je to reverse UNO kartička. Reverse, ty vole. Tak reverse UNO kartička je velmi moc nejobjev ve smíru. Kámo, ta česka se nevytěží jen tak, ty vole. Bude těžký jak hovado. No a je to jenom 10 000 těch. Myslím, že jsem byl na nějakém serveru prostě random, jo? A tam prostě cápek dělal giveaway. A prostě když někdo vyhrál nakonec, tak potom napsal, že prostě, že už lípe téma. Ty vole, jako je to celkem dobrý, když máš ty boosty a pak si zatáváš ještě triple coiny, ty vole. Je to celkem velký boost, no, tohle jako tady ta čestka. No ano, boosty. Boosty. Ty vole, kávo. Jako je hustý, to je hlavně hezká ta čestka, je prostě úplně jiná než který byly, že jo? Ale taky skoro nezničitelná. No to ano. Jako ubrali jsme jí celkem dost. Kouku na stream. Dej domů tak několik hodin. Spíš týden. Kámo. Tak tady prodává toho Golden Blue Big maskota. Exkluzivky. Jako má hodnotu M6. No. Ty česky. Cože? No já padá ti, jakou hodnotu by mohla mít ta normální M6, ta mítika. Normální M6 má 186 milionů. Kolem se jako hodnotu, zase to řekl, kde byl. Normální, tak 26 milionů až 30 milionů bych dal. Mhm. Ale tak je to v tom merchantovi, že jo, za tolik. No ale tam se prodávají normální? Prodávali se, no, já jsem kupoval. Ale asi bych jí dal prostě levněji teď, že jo, nějakých, já nevím, dal bych ji asi za 19 milionů, nebo... Max 19 milionů bych dal. Určitě, jako. Myslím, co nejvíc by si dal za ty, to slyším pavetíka, rozhodni se ty. Tady cápek prostě tady, jsem jenom na chvilku koukl na Discord a tam prostě cápek tradí tu M6, napíše, za to chce, kolik za to chce gemů a pokud do závorky napíše, že nechce gemy. Dement. Tak jako celkem nechápu ty lidi.
Tak ono, ono jde taky, že ty, když jsou ty M6ky, prostě, když mají Golden, nebo Rainbow, nebo Dark Matter, tak se zvětšuje cena, že jo? Mm-hmm. Pam. Jožin zbážin. Jožin zbážin. Taký bubák se napojil. Bubák. On už ožral, ty vole. Jak se ti žralo? Taky žratovně. Žratovně, jo? Protože už mám 2 X-Boost, tady na Pavatika serveru jsem si přidal pár lidí. Já mám 2.8 teď. Tufu. Já mám 1.6. Ty máš 2.6, Sanci? Ne, 1.6. Já si možná ještě přidám tady další ty lidi. Já nemám ani místo na lidi už. Já právě, že mám dost místa. Já mám 206 milionů, tak já jdu utratit. Já mám friendu 190 teď. Já mám 200 friendu a mám tam třeba gulášek 2. Takže to je zatápka. Gulášek 2? Gulášek 2? Máš ve friendech gulášek 2? Mám ve friendech nějaký zatápka, který byl naposledy před 3 rokama. Nice, takhle bych si tam určitě nechal. Jsem viděl fotku, jak nějaký týpek byl online naposledy před 9 lety na Robloxu. Makulátka. Já jdu utratit pár milionů. Já tady zkusím poslat Thunderclaw svým týpkům, co tady jsou. Ještě těm, který nemám. Hlavně se zapnou boosty. Nice. Do toho utratit kámo, doufám, že padne. Dal by někdo peta plus, jméno Jacob. Jsem plep. Pojď kámo, Rainbow Mythic. Rainbow Mythic. Kámo, zatím mi napadl ten Rainbow Mythic, nějaká dmaky. Mega dmaky pořád nepadl. O, padl mi aspoň Golden, vole, krokodýl. Golden, ten epic mi padl, lol. Skvělý, Golden Krokodil. Steampunk fish. Fish je omega. Asi gamer, čus, můžu peta? Můžeš, pokud se napojíš. Lol, mě padl Rainbow. Ale myslím, že se asi úplně nenapojíš, upřímně. Co za 36? A co Rainbow ti padlo? Nevím, nebylo to Rainbow. Já, možná Steampunk, vole, krokodil mi padl Rainbow, nevím. Jo, teď mi padl další Rainbow, nějaký týpek, co má nějaký drčičky. No to nějak hodně padá, ne, ty Rainbow? Jo, jakoby malinko. Steampunk fish je celkem Steampunko fiškozní. Steampunko fiškozní, jo? Jo. Sus. To je skvělý, že Steampunko fiško, prdele, neumím mluvit. Steampunk. Amogus. O, Rainbow Ducky mi padla, Rainbow Kachna. A už nemám coiny. Je to drahý, no, ty. Teď se asi hodně vyplatí otvírat Golden. Platí velmi moci. Takže se hodně vyplatí otvírat Golden verzi toho vajíčka.
který stojí asi 14 milionů, ten Golden Bear, se mega moc vyplatí. Má 216 milionů, 120, tady rybí. Rybíčky smrdějí, uje. Pachny tady mám. Nechceš jenom skládat na písničky? Jo. Tady jsou nějaký úplně mega random. Když dám do Fuse 3 Ducky Magician. Tak si z toho vyjde bet? Jo, díky, jsem to řekl. Mhm, nemáš zač. Já jsem kámo, prej, no Ruso říkal ve videu, že prej tady ty vole šrouby, teda vole šrouby. Při tady ty věci takový, tady ty za tou zdí, tak že to vypadá jako sír. Že to prej říká hodně lidí na Discordu. Mhm. Mega sír. Nevím, kde v tom vidí sír, ale sír. Jo, sír. Jak šel mi to za chvilku, zničíme tu Česku, už mám 22 tisíc trilionů. Ne. Aha, vtipný. Kamu, to fakt přišlo tady tak 20 těch teďkon. Ničeho. Kladoství. Přidám si sus. Hej, Pavlatiku, ty už máš to Insane Hackera nějaký to? Ne, body, ta body, procenta ne. 3%. Cože? 3% mám. Nice. Já mám pořád 0, protože Russo si koupil ten max rank a stalo to 13 000 robuxů. To je bullshit, ty vole. Proč by to někdo kurve dělal? YouTuberi. Já se zkoumám do HugeCat. Nice. Tam zkoumám do HugeCat. Už nemusím odešel. Možná půjdu zkusit pár petů fuznout, ale já mám ještě ty boosty zapnutý, ty triple coin na 19 minut. Tak počkáš, ty nevím, jestli se tady nevyplatí stát. To je 10 lidí, ty vole, 10 lidí a 5 lajků. Hej lidi, komu se líbí s tím, tak dejte like a zvoneček a stop. Pokud se vám líbí. Já to vidím 6. Já vidím 10. Pojďte co běžných diváků. Já bych jako napsal lajku, 7 dokonce už. Ej. Dávaj. Pokud se vám stream líbí, dejte like. A pokud by... Sdílejte stream hlavně. Jo, přesně to taky sdílejte, no. To mi nejvíc pomůže. Máme své babičce všem. Máme. Jo, no. Prej, legenda se vrací. Kde je ten? Jo, to je v beach. Vidí, já už chci jednou ten 1000. Je to prostě úplně šílený pro mě. Chtěl bych to hitnout tento rok ještě, i když to asi se nestane. Ale chtěl bych, aby už prostě, pokud fakt máte kamarády, kteří by se mohli koukat na mě a znát lidi, kteří hrajou Pet Simulator nebo Roblox nebo GTAčko nebo cokoliv, co mám na mém kanále, tak sdílejte a napište tomu něco, například, že tady ten člověk je prostě třeba příjemný, já nevím, jak to jako vnímáte klidně. Byl bych za to hrozně rád a děkuju. Díky. Nemám kamarády. Jaký je váš nick? Můj nick je Pavatík CZ, máš to v popisku, pokud chceš se kouknout do popisku, tak tam mám můj Roblox, můj Instagram, můj Facebook a Twitch. Ještě by tam měl přibýt Trobo někdy. Pavatíku, řekni, no. Že giftneš svoji hučketku, když na streamu bude 1000 lidí. Ne, a pak to ne, to je šílené. Vlad, já mám s tím pak Octopuse, vole, tu meduzu, jak oni lidi mluvili, mi padla z fuzu. Ha? A je úplně malinká. Je to rare. Jaká meduza? To je ta chobotnice, jak jsi říkal. Mhm. To je špatná. Vypadla z fuzu. To je debilní. Já zkusím do fuzu hodit 3 ty. 3 epiky, normální. A z toho se udělala, vole, kachna rainbow, tak když dám 3 rainbow kachny, které mají 140 milionů. Vědí z toho rainbow kachna. A... ne, rainbow epic, to je golden epic. Golden epic, kusus. Ale zvoneček, cinkněte určitě, pokud nechcete
přijít o streamy, které budou následovat, a ještě bych chtěl už se střídat tu Mafii jedničku remasterovanou a tu natáčet víc a víc a víc, a aby jsem to už dohrál a mohl tam pokračovat i v jiných sériích, například jako v Minecraftu, což jsem ještě taky bych mohl vydávat víc. A to což... co? Mějka better Minecraft, no. A pokud chcete podpořit mou tvorbu a dáte odběr, tak se to určitě vyplatí, protože v budoucnu chci ještě taky někdy se domluvit třeba s Kogim, jestli mě se známí třeba s Krafákem nebo s někým takovým, a uvidíme, jestli by mě seznámil a jestli by mohl přijít na moje video, nebo nějak se ženu gamer a uvidíme. A teď fakt všechno nevím, že jo. Já, to je šílenost, že jo, říct tohle. Ale pokud mi pomůžete, tak mi to fakt hodně pomůže. To je dost šílený říct se ženu gamer. Je to šílený, ale už jsem mu psal. Dal mi srdíčko na komentář a psal mi, když jsem mu psal, že kdybych měl 1000 odběratelů, kdybych mu napsal e-mail, a napsal bych mu e-mail tak, jakože, že by přišel na můj stream, tak mi dal srdíčko, takže, ale uvidíme, je to celkem jakože hustý, takže tak. Hoši, jdu se napapat, cez. Čau. Pam, kámo, 60 milionů už. Bych dokázal sehnat gamera a rovnou i se zapnutou webkou. Kámo, to ne. Kdyby si streamoval a s gamerem a ještě byla by to zapla to webka u gamera, tak to bys tam měl asi hodně lidí. Dostanu trochu víc lidí než no, hodně to lidí. To bych musel hodit tomu, že jo. Ten záznam k jeho stříhači, a ten by pak mi to video musel poslat mě a já to vydal na svém YouTube, že jo. Protože já bych nevěděl, jak s tou webkamerou, kterou má gamer, aby prostě nebyl vidět, že jo. Takže bych to musel poslat němu, tomu stříhači, aby to se stříhal tak, aby tam nešel vidět a abych ho neviděl já, že jo. Ani. Nebo bys rovnou mohl s gamerem jakože streamovat, že byste oba měli zapnutou webku jakože přímo, jakože přichápeš bez efektů. Mm-hmm. Že by tam prostě byl vidět gamer. Musím naučit ještě líp stříhat, i když mě se ten střih, který dělám, jakože trochu jednodušší ho dělám, aby prostě nebyl úplně jako přehnaný, třeba například, který mají lidi, já nevím, problikávání a tady ty sračky, tak to mě úplně nelíbí, ale budu se snažit o něco prostě vylepšit, no. I když to není úplně jednoduchý. Upřímně. Ale jak to jezdí. Ta hůčketka je úplně nejvíc opět, ty vole. A ještě ke všemu to je dobrý pad, hezký pad. Mm-hmm. Já bych chtěl, aby přidali huge banán. Huge banánu, to švec to meleš, kámo. Tam, víš, jak je na tom Big Games Discordu, tak tam je napsáno koncepty, a ty když tam něco do těch konceptů napíšeš, tak tam můžeš ohodnotit, jestli jakože to nahoru, jestli to mají přidat, nebo dolů, jestli ne. A já jsem tam napsal, že add big banana, a týpek hned pode mě, asi tak sekundu potom, co jsem to napsal, tak na to odepsal don't add big banana, a já jsem tam na tom sebe měl třeba kámo 40 lajků na tom add big banana. Aha, týpek tam měl asi 40 dislajků. Lol. Prostě všichni dali like na to moje a dislike na to jeho. Za to, jestli si to lidi nějaký sdíleli, tak to je super. Teď budu muset taky házet občas některé věci na Instagram, protože můj Instagram se nějak rozděl, mám to přes 100 followerů, takže na tom Pavatíkovi, takže bych měl něco dávat na ten Instagram, ať si udělám větší reklamu, že jo? Máš TikTok Pavatíku?
Ti chtěl kolem nic sem nevydávám. Hej, tak začni tam vydávat video, oni teď celkem na tom TikToku lidi to mají dobrý views, to opět jsem mu x actually. Fakt je. Jo, jde tam třeba, že se prostě český streamer, co streamuje ten PCMX na TikTok, třeba nějaký video, když se to dostane do For You reálně a bude to mít hodně views, tak ti to mega moc boostne ten kanál. Mhm. Jakože fakt. Ok. Ten TikTok je hrozně dobrý, tady ty věci se jakože proslavit. Reálně na tom TikToku ze sebe stačuje totálního kokota. Já a vole, tak za týden tam budeš mega slavný. Já vím, ale zase nechceš být za kokota před svým národem, že jo, takže... Tak. Ale budeš, když budeš chtít. No, to je jasný. Ale tak tam se vyskáš i normálním contentem, reálně. Tam stačí, když chceš být třeba jakože nový YouTuber, tak tam stačí na ten TikTok vydávat třeba krátké části z toho videa a napsat tam třeba, že víc uvidíš na YouTube, na tom mém kanálu, chápeš? Mm-hmm. Já, lidi, já pánové, jsem zpět. Kanál. Dobře. Nice. Anusus. Sosus. Sansus. Mhm. Kámo, normálně jsem dneska utratil 10 robuxů. Za tady to Big Games tričko. Aha. Asi 5 robuxů za bílý kalohoty. Ještě bys mohl za můj merch na Robloxu taky dát taky. Jo, to taky. Pár robuxů. Kolik stojí? Já nevím, 5 robuxů mám za všechno asi. Jo, tak to můžu, já mám asi 40 robuxů, si to klidně koupím. To je totiž mega dobrý. Nahej fakt. Mám 13 milionů, jej. Navíc ne to, rychlejší vydělávání těch coinů ještě když máš prostě lepší pety, že když máš třeba pety, které dávají prostě 3 biliony, tak ti to vydělává dost rychlejší, než máš normální pety, které dávají třeba hodně málo. Ten pet, který mám taky. Ty vole, to je brutální OP, tam jim šestka. Rainbow kachnička, jej. A zítra budu mít další, jo? Zítra budu mít M2. A ještě bych měl dostat M6. Nice. Já mám železo. Tak sám ani to nemám. Bio, no. Kolik ještě má 22 trilionů? 14 hodin, no. 20 hodin. Za 14 hodin, když je teď 19.00. Počkejte. 2.20 už bude, za chvilku bude 8 hodin, takže... Ten nejvíc hodin. Bude o půlnoc a pak ještě za 10 hodin. Takže bych to měl mít zítra v 10 hodin M2. Asi. Nebo si to můžeš teď koupit za Robuxy. To nechci. A za 6 hodin Robux. Bych měl... Za 6 hodin bych měl mít... M6 další, takže to by bylo v 6 hodin. Kouknout, kolik mám v tom indexu těch petů, kolik mi chybí do toho dalšího equipu, 369, lol. Můžu ti dát do indexu ti půjčit nějakýho peta. Můžeš mi půjčit huge cat. No to jo, ale pak mi ho musíš vrátit. Já půjčíš mi to teď, nebo až po boostech. Mám 7 minut boost ještě, no. Tak já klidně počkám, jakože. Mhm. Boosty jsou důležité. On se dostal nahoru na tu Česku, tam chci taky, to je nějaký čaroděj. Jinak ta huge cat se nedá skemnout, protože když to skemneš, tak se to zjistí, protože tam je vždycky napsaný jméno toho majitele té huge catky, takže když napíšeš komu prostě nějakým moderátorovi nebo prostě člověkovi, který to vlastní, prstanovi, tak by měl zjistit prostě, kdo jí schemnul. Prostě každá unikátní. Je. Kdyby si prstanovi třeba napsal, že týpek mi schemnul, ne, kdyby si prstanovi napsal, že třeba Zomk mi schemnul mý 3 Rainbow Huge Catky za banový Zomga. Jsou moje. Já je mám totiž z tradu. A Zomk mi řekl, že já chci jenom na video a pak už mi je nevrátil. To by byl zmrt.
Taky ten Alpa GG, jo, vlastně to je ten týpek, jak jsem se moc na něj vzpomenout. Alpa GG mi taky skemnul, kámo, moje gemy a moje exkluzivní pety a moje hýčkatky mi taky skemnul. Alpa GG. Proč mi ukradl celou tu hru tady to? Prostě by skebl můj Robloxu čas. To ten určitě, ty vole, ten vydělává tolik, že poslední Roblox určitě má uprdele úplně, jako. Stan mi ukradl tu moji Teslu kvůli, ještě ke všemu, kvůli pet simulátoru se mohli odstěhovat, takže omoga ty peti. Petosus. Divoký prostor mi ukradl Roblox ráno. Divoký Preston. Kam kdyby Preston dostal banu na PCMu X. Půjdu natočit video na TikTok. Řeknu ahoj a jsem Vojtík a jsem streamer na české scéně, který má huge cat. A kolika bude asi tak stream BTV? Já nevím. Do 9 asi. Tak to video natoč klidně teď na ten TikTok reálně. Aby lidi přišli na ten stream. Nevím, hele. Já vůbec s TikTokem neumím, takže... Taky neuměl. A pořád s ním neumím. Pořád s ním neumím, ale mám video, který má půl míče, bro. Ne, jenom 150 tisíc views. Jenom. Tak to bys mohl natočit ty, vole. Já mám na TikToku kamo jenom 1400 sledujících, to je hrozně málo. Čko. 15 sekund stačí, nebo 60 sekund budu muset natočit. Natoč kolik chceš, to je jedno. Teď tam rovno celý let's play. Let's play. Já jsem reálně viděl na TikToku třeba 10 minutový video. Fakt, to nejde. Na TikToku je max 3 minuty. Já bych ale se viděl třeba 9 minutový nebo 10, přesně nevím kolik to bylo, a byl to vlastně nějaký let's play. Nechám pak to udělat. Tak počkat. Takže ahoj lidi, já jsem Pavetík a zdravím vás tady to videa na TikToku. Já jsem streamer, jmenuji si Pavetík a streamu často na YouTube a natáčím videa. Mám asi, já nevím, jediný v Česku HugeCat a různý pety, který občas na streamu rozdávám. A pokud chceš přijít na tento stream anebo se koukni na můj kanál, dej mi odběr, zvoneček a like. A zrovna teď streamu, takže pokud chceš, dojdi. Takže děkuji za shlédnutí tohoto videa a srdíčkuj. Čau čau. To jsi teďko dělal ten TikTok, nebo jsi si jenom to mě tak říkal? Natočil jsem ten TikTok, nebo když tak jsem ho nenatočil, ty vole. Počkat, jak se počkat, možná jsem ho nenatočil. Ne, nenatočil, ty vole. Tak to, hej, dej na TikTok, jakože do odkazu pod ten tvůj profil, tak tam dej odkaz na tvůj YouTube kanál. Aby si to lidi mohli jakože rovnou rozkliknout, víš co? A do hashtagu dej úplně nějaký random hovna, který s tím ani nesouvisí, ale řešenom, že ty hashtagy jsou populární. Jo, dej tam hashtag for you page, kradu banány a... kradu banány, vole. Mám rád železo. Tak železo. Tak znova jo, protože já nevím, já jsem neklikl na to, já jsem tam držel, vole. A musíš tam dát úplně jinou řeč, hej, musíš mluvit nějak takhle, čau. Ne, takhle. Ty jsi kok, vole. Ne, tam ne, to nedělej. Takže ahoj lidi, já jsem Pajtík a zdravím vás tady to videa. Já jsem streamer na YouTube a občas na Twitchi streamu... Počkej, já se podívám, co streamuju. Jsem na začátku myslel, ty vole, že to... Že začneš Eminem na ty vole, to bylo takový smutný. Ne vole, do prdele, já jsem, počkej, to je na hovno. Počkej, já se podívám, co vůbec streamuju. Já streamu, počkej. Já streamu, počkej vole. Kámo, proč mi někdo musí být do pokoje do píče, když... Já nevím. A jakou hudbu tam dej, třeba sovětskou hymnu? Ne. Kámo, na cestu, to prostě, to je populární. Jakou hudbu tam dej? Reálně nacistická hymna, TikTok je fakt populární.
Tak ty mu pupičky. Co? Už tak chci natočit, vole. Tak nesli mu počkej. Come on. Takže ahoj lidi, já jsem Patrik a zdravím vás z tejto videa na TikToku. Jsem streamer, převážně na YouTube a občas na Twitchi. A chtěl bych vás pozvat na můj stream, který teď jede a bude až do 9. A jsem jediný asi v České republice, kdo má HugeCat a tohoto peta. No to jakože to nejsem asi jediný, ale dávám pety, rozdávám pety, hraju na mém kanále GTAčko, Mafy a různý tady ty hry, které vás určitě baví a pokud chcete, dojděte na můj kanál, kde teď streamuji, dejte zvoneček, odběr, like a srdíčkujte tato video na TikToku, ať má co nejvíc srdíček a dostane se do trendu a for you. Díky. Čau čau. Ty vole. Kanec by mohl být dobrý, které ve for you nejsou trendy. Proto ty lidi by si z toho mohli v komentářích udělat prdel a mohlo by to být populární. Fakt. No jo, dobrý, nech to tam. Dej tam úplně random songu nějakou, jo. Jako dej tam tu songu, ale nějakou populární songu tam dej, ale hlavně jistíš, aby tam byl slyšet tvůj hlas přes tu songu. No, ty vole, zkoj. Je fakt postě, kurva, já jsem dement. Dej tam čínskou hybnu, to je lepší. Kamo, prostě něco čínského na cítí, to je úplně... Kamo, tady je doporučené, vole. Ale dej tam mexickou hymnu. Ne. Všichni jsou už v Mexiku. Jo. Jo, tohle určitě je mexická hymna. Jo, mm-hmm. Mexická hymna si mě. To jsem ani neměl zaplej ten internet, takže dobrý, že? Prostě pojdeš do Mexika, tam všichni jsou v Mexiku. Zase. Lol, tady je Rainbow Steam Funk Wolf za 15 milionů gimů. Jebetve ten mýtik, tak má... ten prostě nový mýtik v Dark Matter verzi má 10 bilionů. Chtěl by to nějaký minutovou písničku, nějakou minutovou, nebo nevím. A my bude fakt nějakou úplnou sračku. Reálně čím horší písnička, tím lepší to disky. Ne, vole. Kámo, reálně já na TikToku mám samý sračky úplný. Kolik to máš nejvíc views? Ty vole. Kdo, co, kde? Na TikToku. Kámo, já na TikToku nenatáčím, já tam jenom koukám na videa. Doporučuji kom... Prostě to, nacistický věci furt. Reálně, minule jsem zapl TikTok a tam hned byl Hitler. To už jsem zapl Hitler. To dám bad habit, vole. To co je za věc? Teď tam bad piggy se je to. Co to mám dát za hashtag? Bad piggies. A je to. Tak pojď se, dej tam nějaký random hashtag jaj. Ne, dej tam hashtag I'm bad boy. Hashtag sus. Nikolko ti je to bylo. Chyba jsem dostal to. Mega sus. Tam už mám 1% u insane hackera. Really. Pomohl jsem tady našel úplně mega parkour. Pomohla by tady před nějakou minihru, která ti dá třeba to bilionu gemů, když ty ji dokončíš. To bylo skvělý. Kámo, to mě prděl. Mě to baví. Nice. Tak jo. Takže popis svého videa. Můj první TikTok. Kámo, dej si do popisu. Hashtag bad, hashtag boy. Kámo, ale co tam napíšu? Ne, bad boy určitě ne, vole. Jak se jmenuješ na TikToku? Hej, počkejte, já ti nevím, jestli snad to dávám na svůj TikTok, který je pro pavatíka jenom. Ale jo, měl by to být. Čau, nějaký random TikTok. Kámo, ne. Ještě bych tam mohl mít své jméno, že jo, ty vole. Ale tak mě to jedno, že jo. A když tak pošle to do komentářů na YouTube odkaz na tvůj TikTok, já tam půjdu. Ti dám like, opa.
A jo, nebo co tam mám, plesat tam nic nemám. Já ti to reportu zaškám dětí. Kámo, ne. Ty pošleš teda potom odkaz na ten YouTube? Na YouTube, mhm. Super. Super. YouTube, mhm. Já odkaz na, jakože odkaz do YouTube na tvůj TikTok, chápeš? Jo, jenom já nevím, já to mám asi... V tu fotu máš 144 milionů těch kojinů. Soukromý účet, já nechci jít soukromý účet. Zobrazit. No a teď by každý měl vidět můj TikTok, ty vole. A ty už to nahazil nějaký hashtagy? Ty vole, je poster, kámo, ještě jsem tam nic nedal. Moje hashtagy jsou velmi důležitá věc. Roblox. Pravě. Hashtag vlog. Pets. Jo. Simulator X. Pet Simulator X. Hashtag život, hashtag tráva, hashtag všechno prostě. Banány. Hashtag kučka. Máš tu jíčket. Velký kočka. Já mám to mě poster, ty vole, jsem ještě neviděl. Doufám, že jsi, jak jsi říkal, tak v tom mikrofonu do prdela jenom mluvit. Šlo slyšet, jak tady projela motorka. Tebe? Jestli ne, šlo slyšet, tak je to velmi smutný. No, tak to ta motorka projela u tebe, ne? No. Jsem ji neslyšel. Škoda. Já vám říkám, jaký ten, jak to super je motorka. Teleport, ty vole. Co teleport? Je to nabídlo teleport do hashtagu. Nice. Dobrý. Dej tam hashtag pantau. Je tam hashtag mega smraďu. Dej tam hashtag... Stop it. Get some help. Je tam hashtag ukracem, hashtag banány. Dej tam hashtag mám děti ve sklepě. Ty vole, stop už. Není možný. Teleport dej, tam. Dej tam hashtag kradu děti. Černý dodávce. Nedělejte si z toho pendelovat. To je kurva. Pec. Hashtag lá motorka. Tam hashtag kradu motorky. Hashtag železo. Tak chci být jako cikáni. Ty vole, já tam budu mít tolik hashtagů, je ze z toho poseru, vole. Jsem ještě tolik nedal. Čím víc hashtagů, tím víc Adidas. Dej tam hashtag výměna na manželek. Manželek. Kámo, já tam mám for you page, Pet Simulator X, Pet Simulator, Pets, Teleport, Pavetík, YouTube, stream. Já nevím ještě, co tam dát. Dal jsem ti tady tolik skvělých návrhů, ani jeden se neslyšel. Dej tam hashtag 40letý týpek. 40 děda. Tvoje zábavek svině. Zábava, vole. 150 textů, vole, to můžu mít jenom. Už tam mám 150 blbostí. Nice. Ach je. Hmm. 150 milionů těch no coinů, půjde. Já jich mám málo. Pavatik, já jich mám jenom 23 milionů. Tigerman. Ty jich máš kolik sanci? 35. Ještě nejsi ani na tý časce, ne na tý ne, velký. Tady furt chodím. Nejsi. Aspoň, že tady má dvakrát boost za ty friendy. Protože mám ve friendy. Ne, ty já tady taky mám 2x boost. Oh, nice. To jsi velký chlapec. Nebo žena? Nebo železo zloděj. Mhm. Teď tam hashtag big boy.
To ještě nevydal, ne? To video v politiku. Ne. Happy ještě time tam dám. Ještě tak šmoulové. Ještě bych tam mohl dát Ed Sheerana jako hudbu. To tak mohl lidi, jo. Najdi tam něco azijskýho. Dej tam hashtag Squid Game, kámo, nebo jak se to má čeká. Když to napíš, tak budeš vidět milion. Hashtag Roblox tam dej. Hashtag Roblox. Dej tam hashtag zloděj banánů. Hashtag Jarda Frér. Hashtag. Povolit komentáře. Kámo, to je nejvíc shit video, to jsem kdy vydal, vole. Měl jsem rád hashtag LGBT. Jak natáčím obrazovku, ty vole, na svém počítači zveřejnit. Až video s tím natočil obrazovku, jo? Jo. Tak to se posral. Kámo, to bylo úplně nejvíc shit video, vole, to jsem kdy vydal, kámo. Kámo, mi připravil na YouTube a vidím tam prostě moje první video a je to prostě random video natočení telefonem na obrazovku. Kámo, už jsem to vydal, vole. Umíš to vydat? Já umím. To je taky dobrá otázka. Co to? Musím hodně těžký vydat video. Žádný obsah. Já se tím to jen taky nevidím. Chvilku počkám. A dal jsem to tam. Už je to tam, vole. Není. Jak toho? Prodala se, přidala se na špatný účet. Správný kód, what the fuck? Co rozbil? Co jsi říkal, no? 9, 4, 3, 2, 8, 5. Kabely. Já už to tam vidím. Nejbolivě poslední. Hledám banány. Ne, to ní, vole. Tam pak nemám, vole. Problem, tak jsem na tohle x YouTube stream. Hashtag for you page, petsimilusa.x. Přesto v rupitě tam není slyšet. Mělo by tam být slyšet mě. Jo, což v pohodě. Líbí se mi tady ten hashtag nic. Prostě tam je hashtag a nic zatím. Měl do popisku hodit odkaz, ne? Na YouTube. Já můžu, no. Vole, to se není možný. Já jsem vydal TikTok, ty vole. Ty z toho pak poseru, vole. Ale TikTok level udělaný za minutu. Jo, level to. Fuj, ty vole, co to je za TikTok, co by ten to poročil do píta. Fuj, mačkání to... jebáku. Tak to jsem tam neměl. Já to měl hodit. To by to tam hodilo. Víš co, já se kouknu na první TikTok a co tam bude za sračku. Nice, jsem to taky viděl. To jsem měl úplně nejvíc komentář. Play shit, vole. Sorry. Kamu, já tam mám teď ještě většině Megaminta, nebo tu takovou, tu, toho týpka z toho Megaminta. Nevím, proč to tam má všude, ale fakt tam úplně všude. Ty vole, a teď si tam přidám ještě TikTok, to mě fakt poser. To normálně nevěřím, vole, že jsem vydal TikTok. Normálně kvůli vám, vole, jsem vydal TikTok. Ale zase tam na hovno hashtagy. Kábu, na hovno. Tak to. Hovno Saurus. Tak kde jsem dal na hovno hashtagy? Zase tam dát to. To jsme ti doporučovali. Jo, určitě. WTF. Jo, bude Stanek Beta mi tam dal ten. Mega dobrý. Abych se tam, ty vole, to mě fakt poser, to se stalo, vole, jsem vydal TikTok. Zobrazit profil, já chci změnit trochu ten obrázek, ty vole.
Tak si mění obrázek. Okay. Pumpovat jako se líbí můj komentář. Jej. Teď to sdílet, vole, po celém TikToku, kávu. Ty vole. Si představit, že zítra by to mohlo být 100 vole lajků. A pak 500, vole, zkus to, tisíc. Zkus chodit jakože na různý videa na TikToku a do komentářů tam. Zkoukněte se na můj TikTok. To můžete udělat i mě. Ty pro mě. Protože tohle ty vole, já na to nejsem zvyklý, vole. Na to nejsem zvyklý. A bylo až demo, nebo co to bylo? Že? A bylo ale demo, nebo co to bylo za zvuk? Železo jsem vyvolával. Nevím, ty neumíš vyvolávat železo. Železo. I need more železo. Já tam dám něco, co by mě mohlo vystihnout. Dej tam kradu banány. Mě hodně vystihuje. Ne, jo, hej, to je mega dobrý. Ne, ne, kecanza, nedávej. Dej tam kradu banány a železo. To je ještě lepší. Já nemůžu dělat tohle, vole. Hej, dej tam kradu opice. Jo, už konečně. Ne, to je malinký. To je tak malý. Malý jako opovek. Malý jak tvoje ego? Ne, jo, si prdel. Kamo, já jsem dostal fakt na hodně velkou část TikToku. Hlubokou část TikToku. Jak vyrobit prach? Úplně. Kamo, koukni se radši na můj TikTok, to je úplně nejlepší. Budeme se play. Hodně, hod. Hod. Kamu, já vydělávám mega pomalinku ty kojňáky. Tohle ty kuď má asi 150 miliard. Ne, tak jenom 163 milionů. Jo, banana. Do you like banana? Možná půjdu grindit na svůj VIP s rejoinama. Mm-hmm. A vy přijdete o 0,2 boostu. Za friendy. Možná se sam joinu, až ta těchka bude mít třeba 1000 trilionů jenom. Mně se mi nelíbí tohle. Ach jo. Mně teď úplně není můj komentář úplně jako úžasný, že jo, ale... Vybírám profilovku na těch. To je vtipný, já tam dám tohle jen tak. Protože to je asi nejlíp teď. Okay. Je po Vatiku. Mhm. Můžu dát tu huge cat do indexu. Jo, může. Okay. Ale musíš být na server. Vítej, jsem s tebou. Ale budeš mi to pak muset vrátit, tady to budeš mít tady ty dva do indexu a ještě tuhle můžeš dělat do indexu. Já jsem taky hodí do indexu. Budeš mi taky do indexu. Jo, ale vrátit, na streamu, vole. Easy scam, to jak je tam. Ty byl poděl, ty vole. A jak musím, já toho ještě jsem vás znám, vole. Já si equipnu, mě jenom zajímá, jak to bude vypadat. Mm. Mega hezký, dobrý, už ti můžu vrátit. Mega hezký, ne, a máš tam indexu? Ano, počkej, tak já se podívám. Ano, by to tam mělo být, jenom jakože se to stačí tradenout a na chvilku spíš čeká, než se to tam objeví. Ale když to jakože tradeneš hned naspátek, tak i tak by to tam mělo být, když se ti to tam neobjeví. Betové, mám to tam, teď jsem se tam podíval. Okay. Tady, tady a tady. Počkej, to má vůbec za enchanty. Tady to máš. Kam teď bych dal, vole, unready. Jenom okej, co jsi. A líbilo se to vrstě. Yes. Kam ještě bych se přestěhoval do Mexika a přejmenoval se třeba kámo na třeba El Hugo kámo. El Macho. Ne, El Chapo kámo by jsem byl. A řekl bych sem, že žádnýho povatika neznám, že o ničem nevím, o žádný huge cat. A ještě tohle, a pak mi co vrať. Hej, ty všechny pety, ty buď, jo. To jako a teď bys se tam odpojil. Kdyby se odpojil,
tak nechceš nějakou mytiku. Já mám mytiky, v pohodě. Nechceš stream mytiky? Hm? No to tam už. Já dám týpkovi nějakou offer, mu tam hodím kamo banány třeba. Uvidím, co mi nabídne za mýtyku. Už to dělám. Hey, večer, čau Fikegu. Jinak dneska jsem vydal první můj týpek. Magnet, gifty 100%. Jo, za to hodím jednoho exotického peta. Jen jednoho, víc mu nedám. Okay, tak je to L pro mě. Šel to je L pro mě, kdybych mu za to dal pterodaktyla. Za všechny jeho mýtyky. Podle mě. Tak hůčka je v indexu řešena. No asi. Nechci vědět, jak dlouho bych to tam získával, tyhle, kdybys nám to nepůjčil. Normálním tradiením. Ježiši Kriste. To mě by stačilo najít nějakého typka, co by měl tak 5 IQ a tradenul by Hewchketku, vole, za sračky. On mi nabízí 4 mýtyky za toho exotického pterodaktyla. Tu M6, Golden Angelus a 2 normální Angelus. Jeha, a ne na streamu. Co to ty? Co za A36? Ten týpek sníží streama, co mu říkám. Nevím. Ale ono je to actually out pro mě, protože teďka to hrozně easy je hatchnout. Ty vole, kamo, to je král banánů, ten týpek. No, brzo to nemá paty, ale jsem si jako toho... Tak dal, abych se mohl koulat. Ukaž, co bys mi dal. No týpku, když tam k tomu vole přidáš třeba Hewchket a Rainbow Hewchket a 3 Rainbow Hewchket další a 6 banánů mi pošleš poštou a 3, ne, malouny nechci, ty víc banánů, ještě dalších, tak ti za to dám 2 pterodaktyly, ok? Čítá, ty roboty, vole. Ok. Ale ty... Tak okay, asi mi nechce poslat poštou 6 banánů, to je škoda. Gemi si nech, počkej. Gej, si naš. Proč si nechce nechat ten gemi, vole? Gej, oh yeah. Why are you gay? No, why are you gay? Já mám takhle. Wow. Banana. Dream. Ale dík, nyní zač. A jako jo, to bude stačit 20 banánů a 30 hůčka rainbow. Jako klidně, why not? Víš o tom, že si... Že jsi tu říkal, že jsi to dal někde v Japonsku a do Afriky, ale víš o tom, že jsi to dal do Ameriky. Že? To nedával do Afriky. Jaká Afrika byla? To, to tu, na tom, ten TikTok s těma 150 tisíc. Jo, já vím. Já teď se na to koukáš, na ten TikTok, aha. Odkud jsi, že jsem to dával? Z Japonska. A kam to je až jelo? Jsi do Brazílie někam. Jo, lol. Ono má to 150 views, kamo, to je dobrý. Nebo 151, já teďka nevím. Já z toho hodí do prostřed oceánu. Nice. To bylo lepší. Jako nevím, ale jestli by to i tak měl ty views, ale možná asi jo, nevím. No bylo by to ještě větší ovno, takže možná jo. Nebo 50 banánů jenom, no tak aspoň kamo 49 banánů a jednu hůčket. Vole, kamo, jinak jako to bude mega L pro mě. Kdyby mi reálně týpek poslal banány. Takže tu není, jsem se 64 sledujících a jsem se 64 lajků. Protože vole si novým kanálem. jak ti to mám jinak vysvětlit, kámo. Ale je hodně banán. Jestli vyjde ten TikTok, vole, jak tady lidi dva mluví, vole. Musíš si to koupit banánový stromy. Banánovníky si musíš koupit aspoň 10 banánovníků. A ty si zasadit prostě třeba v baráku vevnitř, třeba si je dej, nevím, do záchodu. A ty banány ti budou padat do záchodu a ty banány potom spláchneš a oni přijedou spláchnutím ke mně. Takže budeš hajzlem posílat banány. Jo, protože pošta už není v téhle době moderní. V dnešní době je moderní posílat banány pomocí záchodu.
Jinak v Pikegu budou další, už plánuju další ten díl Mafie. Jenom to musím sestříhat a ještě dotočit. Tak mu proletěl komar, nebo co to bylo? Taky jsem si říkal, možná to byl to... Komar. To baseballka. Co? Jinak teď, nevím, ty vole, teď budou trochu baseballkový zápasy v Mafii, no. Tak tady říkali, že baseballka proletěla. Tam budou lítat ty vole jiný baseballky. Ano, se jim vzapuje, takže fanista, ale budu nebojista. Kámo, ještě ta Mafia jednička. To taky chci dohrát na streamu, to bude hrozná prdel ještě. S Mafia jedničkou, ty vole. Kámo, Mafia jednička, jakože ta klasická. To je těžší než ta Mafia remasterovaná, ty vole. Kámo, pak jako těžší. Kámo, víš, co je mega těžký? Tvoje máma. Jo, to taky. Kámo, hej, já mám ve třídě prostě, jak chodím do té nové třídy prostě. Týpci tam hrozně kámo jokujou, vole, s tvoje máma. Tam týpek něco řekne a vole, tak píčo, celá třída mu na to odpoví, tvoje máma. To trapáci, prostě. Vole. Týpek tam řekne, kolik je, vole, 8 plus 2, týpek, tvoje máma. Super. Co máte ústavně? Jak se máš, tvoje máma? Jako takhle trapí lidi. Hej, to je z TikToku, že jo? Kvůli co TikToku, máš ke svačině, tvoje máma. Ale to je kvůli TikToku, ne? Jak ne? Kradeš banány, tvoje máma. Chceš teplej, tvoje máma. Kradeš banány, tvoje máma. Brště o hodinu tam týpek, tvoje máma. Teď přesně 2014, jdu stříhat Funny Styles. Okay. Hej, no joke, kámo, bychom psali úplně první test v té škole a týpek prostě si tam pod lavici v klidu vytáhl mobil, kámo, hned o první test, vole, a dostal 5 a pro časy. My jsme měli CDčka a prostě jen tak zničilo nic uprostřed ničeho, prostě někdo tam zařval N-word. Prostě mě z toho učinu, jsme umíval, ty vole. Tapit, ty vole. Kamu, ale já už jsem to jednou taky malém udělal, kamu, já jsem úplně seděl, jen jsem si seděl, přemýšlel jsem nad něčím a najednou jsem si řekl, co kdybych na celou třídu zakřičel, kamu, víš co. To je ten import. Jen tak ze srandy. A učitelka by ti jen tak ze srandy řekla, že jsi rasista. Měl možná učitel, kamu, já mám kamu na té škole toho mega inteligentního učitele, který umí třeba, kamu, vole, 52 jazyků. A je mega chytrej. Uh-huh. Hej, mám vzít za Maškinga, jo? Grumpy Cat a Pterodactyla. Za tvýho Maškinga? No. Jo, nekecám. Napiš mu, že když přidá 5 jablek, tak to vemeš a tě pošle umyvadlem. Super. Je někdo dement. A nevím, ty vole, pravi ty. Pterodactyl a Grumpy Cat. Čum, já jsem vyskočil tady. Kamu, já to vyskáču celý. Ty vole, na tom případě jsem jediný, který je nenormální škole. No proč? Na tvé škole se neříká tvoje máma na úplně všechno. V tvojí škole nevezmu Amogu z kartičky a nedají úplně všude? To je víš, že v Pikek, že? Na tvé škole se nekradou banány. Kamu, no joke, prostě je. U mě ve třídě si někdo koupil kolu, někde tam prostě si koupil kolu, vole, odešel ze třídy. Nějaký týpek, nebo typka, tak nevím, myslím, že to byla typka, si prostě koupila kolu, odešla ze třídy. Přišel tam random týpek a řekl, koho je ta kola, nikdo neodpovídal, vole, ta typka nebyla, tak ten týpek prostě řekl, mě to jedno, já se napiju. A prostě jí to skoro celý vypil. Přitom tam ještě skoro nikoho nezná, ale vole, lidem tam krade prostě takhle věci. Byste ještě tak vymluvil na to, že se to vypařilo. Pikekrát psal, ty vole. Druhý je teplej a jedna extrémně rasistická. Ve třídě, prej. Mhm. Mají. Kámo, tak my ve třídě máme rasisty, nacisty, úplně všechno. Kámo, já mám ve třídě toho, jak se to jmenuje, vole. Týpek normálně si sedí v lavici a týpek mi prostě řekne, že je komunista. To posráme. Ne.
ale my máme třeba češtinu, jo, a reálně kouknu, kouknu před sebe, za sebe a tam lidi hajulou prostě. Ne, ale ne, fuck, kamo, já prostě sedím. Ty vedele, prostě co to řekne, máte za třídu, co si myslíte o vládě, nebo co takového prostě řekl. A potom řekl, že je komunista, jestli to tam někomu vadí. Kámo, co to máte za třídu? Já jsem si potom zprdel, dal vlasy jako jak měl Hitleru a úplně všichni začali jenovat, jive. Nejlepší bylo, že prostě češňářka mlela nějaký hovna, jo? Mlela, nebo se otočila u takové třídy. Reálně prostě ona se otočila, nebo lefnula chat. Ty kamarádi, chodíš do třídy. Pak přivěla do třídy, řekla dvě slova a utekla znova. Oh, a takhle to bylo furt, nechával jsem. Tu mě nějaká typ ta učitelka prostě, kamo, asi tak o 20 minut později, třeba už 20 minut byla hodina a ta typka až po 20 minutách přišla do třídy, řekla asi dvě slova, pak zase odešla a týpek se jí chtěl na něco zeptat a ona mu totálně vynadala, že se zvedl z lavice. Úplně mega moc. My jsme si udělali ty vole stušky, takový to nějaký prostě střílítko, nebo jak to nazvat, a přestali jsme to přes celou třídu, ty věc, nemusel až tam učitel se pro to. No, nice. Ale asi je slepa, protože to myslila. Jo, komu někdo u mě ve třídě prostě týpkovi ukrad, vole, je to přezůvky, jakože botu jednu, a prostě ji hodil, vole, na zeď někam, a ta bota tam je až do teďka. Nice. Tady máme zámek, aby se nám nekradlo. My taky jo, ale nemáme, to... týpek tu botu prostě týpkovi ukradl z dohy. Vole. Já tu trhlu budu těžit asi celou noc, vole. Tak abys vydělal u toho týčkoviny. Už se blížím k tomu, abych se mohl koupit tu. Tu arénu, jo? Jo, mám 45 milionů. 40? Si děláš hovňáka, feťáka ze mě, ne? Ho vycraftím, ty vole. Kámo, já už mám 83 bilionů gemů. A ještě někdo z vás nějaký kvalitní příběhy tady z toho prvního měsíce ve škole? Nevím, možná. Velice kvalitní železo, oh yeah. Máme třeba hluchý učitele. Hluchýho? On má naslouchátko, a když nemá naslouchátko, tak seš úplně ovno. No, hej, kamo, víte, jak jsou takový ty interaktivní tabule, jak prostě svítěj, víš co? Ale nevím, svítící tabule. Nevím, nám se tam sotva hejbne tabule nahoru. Prostě, vole, ty, prostě tabule na ovládání přes počítač. Já vím, co myslíš. No tak ty tam ty tabule prostě ovládali přes mobil, a učitel si myslel, kamo, že to ovládli jakože stroje, že se nějak vole úplně zbouřili a začali ovládat prostě tu tabuli. Přitom týpek to tam podle věci ovládal mobilem. Do jakou písničku jako do popisku? No. Už bych měl přestat spamovat tě. Dej tam písničku Kradu banány. Ne, nebo nechápu. On nechce nějakou písničku. Do toto, ale já nevím jako. Dej tam písničku Můj kamuš je fakt smraďuch, jo, oh yeah. Tam je Michal, ještě to okay. Ježíš, když mi někdo volá, počkáte prosím. Vydeš tento důležitý call. Mi volá Jamal. Čo bude hat? Volá mi, vole, uzdich cel obecný. Yes. Kamu nám třeba tak, jak jsem ti říkal. A reálně mluví chvilku potichu a začne řovat takovým způsobem, že ti jenomé brně už jisto. Ale pak my z toho už brněl už jak to řvalo. Tam budu brát špunty na ní. No, budeš se tam brát motorku. Jezka. Máte taky to na tělocvik sportovního týpka? Nevím, možná my jsme ještě ani neměli tělocvik. Jsi ještě neměl ani jeden tělocvik, jsi poseral, ne ty vole? Takhle, počkat, já už jsem tady, jinak ta písnička, kterou máme, rando, vždycky. Ještě nemáme ani rozvrh. Narozumím se ani jednou, teďkon. Že vždycky ta písnička je random, kterou máme na streamu, takže jsou různý, takže já nemůžu dát úplně do popisku hned to, co já tady mám na streamu, že jo, ale dám vám tady do popisku, jakože do chatu, tu písničku, kterou mám, ale to je playlist 3hodinový teď. Zrovna teď, jakože. A je to random, takže se tam můžu pustit třeba i Never Gonna Give You Up nikdy? Ne. Ty bys tam prostě rychle klím, víš to. No nice, má to 10 views, pavatiku, video. Jo, to je málo.
Kamu na TikToku třeba lidi přidávají videa, třeba kde někdo někoho zastřelí, aby jim to TikTok nezabanoval, tak tam k tomu napíšou fake blood, jakože fake krev, chápeš? A typka tady natočila video, kde tancuje a napsala k tomu fake body. Jste ho viděla? Nice. Kamok Motor tam musí mít celkem velký boost na tom svém serveru. Jak to? Teďka. To má dost lidí Kmotr. Kmotr Bobr. 6. 6000. 6000 lidí na jednom serveru je. Proč ne? Počku, doufám, že nemáš v Mafii 1 Definitive Edition žádnou songu do pozadí, aby se mi to lépe stříhalo a nemusel řešit problémy se zvuky. Hele, já tam nedávám žádnou NCS hudbu, dávám tam jenom, pokud tam je originální hudba z té Mafie, tak tam je, ale že bych tam dával nějakou svoji NCS-kovou hudbu, ne, to je... To by byl hřích dávat do Mafie nějakou NCS hudbu, takže ani náhodou. Dej si tam hudbu, kde se třeba zpívá I like J-pick. Kočičky, čau, kočičky, kočičky. Stop it. My dog is my cat and is big mountain on the Russia with some bananas. Kill angličtina, ne, kde jsem říkal z prdele. Kamu, vem si, že se tě třeba zeptá na to, jak se jmenuje jak se jmenuješ v angličtině. A ty někomu třeba odpovíš, že neumíš anglicky, tak mu odpovíš. My dog is my cat and big dinosaurus, my crocodile has big sharingan on his hair. Hey, dej tam, dej do pozadí streamu Erika songu. Zpívá se tam jen o louce a květině. No. A jedné to... milé, no tak to určitě ne. Kamo, je to hezká písnička, no, co si myslíš? Ne, na stream ne. Jdeme po škole a pustíme to prostě. Ne. Jo, já jsem si zlomil hlavu. tady ze mě někdo dělá debílka, ty vole. Možná takový pan Bobek. To by se nikdo nedovolil, co si myslíš? Pavečíku? Pavečíku. Ale je papa snapil. Pikegu. Nechci žádat Eriku, reálně se tam nic nespívá tak hroznýho. Jo, ale není to NCSko. Kopěrej. Ale nevadí. Ale to Erika. Nebudu tam nic dávat, žádnou Eriku. Se ten týpek reálně to remix, to už tam můžeš. Ne. Počkej, týpku, ty se reálně připojil kvůli tomu, abys to řekl to Pavetiko. Jo, já jsem mu stěžil. Jo, tak to je dobrý. Stěžuji si na úřadu práce. No asi. Kamu, stěžuješ si tomu Zemanovi. Tak jo. Takže ať Pavetika vyhostí z České republiky. Už zemřel. Co vůbec teda na tom, já to mám ten stream. Jakej tunel, co to máš? To je tunel Blanka. Kamu, tunel Kadimilov. No, já jsem takovej smraďuch, jo. Kik se odpěl, vole, dolů. Pohoda. Kámo, mám nějaký aktivní server, ne, najednou. Ale tak to je kvůli voda, tomu, be, voda. Jsem kvůli tomu, ale jsem se napojil, že jo. Pohoda, smraďuch. Obecný. Nitrom ani nemluví, vole. Ten ztratil slovo. Kámo, pohodáček. Pohodáček, peťáček. Pohodajt. Buď tu, dva, jsem se na chvilku do jedničce, okej. Okay. Jebe toho sanci, věděl si, že ten Zomk má svýho vlastního toho, vole, já si na jak se tomu vůbec, říká. Já si na Zomka vůbec koukám, takže nevím. Vole, toho, kamu, jak se tomu říká, jsem to teďka zapomněl. Ještě Zomk má toho agenta, jakoby, nebo ne agenta, on má, vole, cikána prostě. Kriste, jo. Zomk prostě krade banány, kámo. Jo, manažera, vole. Tak to je super. Ty vole, stop. Kámo, a ten manažer, tak on má Discord. A má na Discordu napsáno, že je Zomkův plavčík ještě ke všemu. What the fuck?
Prostě má napsáno, že je to Zomgův manažer a že je to jeho plavčík. Že Zomga učí plavat. Jsem fakt rád, že jsem zjistil, že je to jeho plavčík. Tady ta informace mi přidává dost síly do mého života a potřeboval bych tuhle informaci častěji. Tohle by Pavatek měl dát na TikTok, že na mém streamu se třeba dozvíte, že Zomk má svýho plavčíka, který ho učí, jak se plave. Já ten jeho plavčík mi ještě ke všemu ukrad banán. Tak jsem mu to ukrad jeho banán. Ty Kriste. Já nemám žádný TikTok koketku, kámo. Banání válka. Válka banánů. Válka banánů. Já komputer, vole. Tak na. Jo, banány, Pavatek ukrad. Tři banány, jo. To co chceš říct? Proč bys mi dával 3 miliony gemů? K čemu mi to je, vole? No jako celkem se hodí free 3 miliony gemů, actually, pokud jsou free. Můžete technoketku za 3 miliony gemů. Dej mu banány. Pláčí se mi to, vole. Tak jako zítra budu mít to, že jo, tak já mu to dám. Zítra budu mít pata, který má 3 biliony. Kdy mu vážně jdeš... Come on, ne, on za to dává 3 miliony. Jo. To se actually hodně vyplatí tobě, Pavatiku. Vyplatí se to. Jo, hej, to se vyplatí, kamo, vole, tohle za 3 miliony. No právě, že to, že se to vyplatí, bys měl říkat až potom, co udělá ten trade. Jo. To je prostě, že... Můžeš si dobrá, to join link v serve? Ježiám tohle. Železo. Dal bych si nějaký železo. Pracovní voda, pardon. Hele, když se odpojíte ze serveru a já budu unstream po streamu, tak vám ten link dávat už nebudu. Zaskákej link. Na web server, na VIP server. Ale upřímně, to... to nevím, no. Ta česka se jako nevytěží jen tak. No. Ale to potřebuješ ty nový pety, to je na ovnu, prostě já potřebuji i ty další 3 bilionový pety na to, na tohle jako. Tak se kup za bubuxy. Aha, já jsem si zlomil ruku. Bubuxy, vole. Jestli budu kvůli něco za bubuxy, tak VIP server znova. Hm. Jestli se zlomil ruku, tak si dám na to Instant Deal Potion. Díky. Kde ho můžu koupit? Ale ho uvař doma. Kámo, dneska jsem se koukal na Squad Game. A začalo mě to celkem bavit, protože příběh těch lidí a to mě celkem baví. Jakože ne. To ještě neviděl. Ne, má spíš to je Squad Game. Squad Game, no, Squad Game. A co to je Squad Game? To je seriál. Je z Netflixu a je to seriál. Nejde to na do Squid Game? Squid Game, tak já nevím mluvit. To jsi říkal. Squid Game, ne Squad Game, Squid Game. Že se to jmenuje Banana Game. To pletu, ale bojí mě ten příběh lidí, kteří tam jsou, ale ne, jako nezajímá mě to zabíjení a to do. Je prostě zajímá ten příběh těch lidí, kteří tam jsou. Určitě zajímají ty zabíjení lidí. Je to celkem morbidní seriál, no, jako, nebo nic říkat. Mě ne, kamo, to je mega v pohodě reálně. Jsem to ještě sice neviděl, ale je to mega v pohodě. Jo, jakože, ty vole, no, jako nevím, jako nedoporučoval bych to lidem, kterým, já nevím, je 13 nebo 14 minus, tedy jo. A který má? Možná i 18 minus. Lidem, který kradou banány. Tam ale třeba já bych reálně se chtěl joinout do tý Squid Game, nebo je, vole, jak se to říká. Já ani náhodou, vole. Kamu, ale to musí být dobrý, když vyhráš prachy jenom za to, když prostě přežiješ a budeš první. To není dobrý, vole.
Tam teď stačí přežít asi jenom ze, vole, z nějakých 400 lidí, nebo kolik jich tam je. Mě podobíš. Kokávo. Chápeš, má, že máš tak bohu, ukradneš prostě železo. No to je jedno. Co to máme na těch TikTokách? Tak prostě řekneš, že chceš nám okrál banánu, ať tě nezabijej. To je píkovina. Ne, ser. Zavolej Harryho Pottera. Komu řekni, že jsi Harry Potterův syn a že umíš kouzlit. Jak šle Harry Potter? Do kok. Kamu ne, hej, řekni, že tvůj děda, kámo, umí kung fu a že všechny zmlátí. Jo, vole, já mám spidermanský smysly, vole. Umím líst po strpě a káču, vole, z domu. Ale nestačí se tam třeba někde schovat, reálně. Že ty, když tam prostě budeš spát, jakoby v těch hodně moc postelích, tak tam se někde dá schovat na dobře. Ne, nedá, vole. Tam máš všude kamery, vole. Jo. Dává logiku. Tak mají takový prostě, já nevím, na ty hráči nějaký, já nevím, jak se mu říct, ty vole. No, tady, budeš muset ukrást. Kup to, 300 banánů. 300 banánů, a. Jen tak ze srandy. A kup si motorku. Jo, motorku taky ze srandy, že? Kámo, jsme ubrali čtvrtku, vole, už. Čtvrtku, já se kolárku přidám. Mhm. Oh, lol, tady byla přidaná nová velká čestka. Já do toho dám ultra damage, vole. Tý mini hře, co já teďka hraju. Ultra gramage. 8 triple damage, kámo. To bude dávat ještě jiný hraky, vole. Podám si tam další triple coiny. Tady je Karel a běhá mega karlovské rychle. Protože jestli budeš tam dávat ultra damage do toho, vole. Ne, tak triple damage, nemám mluvit. Tak to půjde rychlejš dolů, že jo? Chceš rychlejš. Normálně do zítra tu čestku dám, vole, zloděj. Já ti říkám, já tu čestku do zítra dám jak hovno. Jak hovno dokonce, a jak dáváš hovna? Nevím, vole, děkuji chojiny. Tak jako jasný, že se spoustu lidí odpojí, že jo, protože budeme muset jít spát a tak dále. Já to budu prostě farmit. Protože já taky budu farmit, ale já farmím velice slow bro, yo-ho. Já farmím slow jak slow banana pouk. Jak pou? Jaký vlak se napojil again? Železo. Ty vlak odpojil. Budem říkat. Bude mu říkat zloděj železa. Lol. Vole, nesmím se odpojit, fakt nesmím, vole. Už se asi zabil, fakt jako. Co se stane, když se odpojíš? No ztratím ten progres na té čestě, vole. To je celkem velký progres. Jo. To je prdělý, fakt. Zkus se odpojit, jestli to vážně ztratíš nebo ne. Když tam nebudou ty hráči, tak to ztratím, jo. To je jasný. Kaka-ča-ča. Mě zajímalo, kolik mi to dá, vole. To je čestka celá. Nevím, tak 5 gemů a dva fantasy coiny a 3 tech coiny. Tyhle ty tech coiny by mohly dát tak bilion, vole, možná víc. Lol. Ne. Já prostě vždycky posnu ten trade na ten PCMX, anebo to je takový spam vždycky. Já tam si něco postnu celkem, a vole, napíše mi tak, vole, dva lidi. Tady ta celkem dává jako hodně, ty vole, jako, upřímně. Okay. No jako ona hodně dává, když máš good pety. A když máš ještě hodně to, hodně tam boost těch friendů. Hodně banánů. Hodně banánů.
O, tady je double money. A to píká, a to mě, já to tam prostě hodím všechno, vole, a jdu. Prostě... Pak budeš bez boostu, mega chytrý. Chudáci boosty. Vole, boosty. Vlastně, já chvilku teď ukončím stream, takže tak. Kamu, kdyby se omlem Preston přepsal a místo boosty tam napsal boosty, vole. Boosty, tak to je jasný, že ne, vole, hře neumí. To je jedno. Triple damage boost. Triple point boost. Tak, jeho vadil. The boost bundle. Bundle, boost tu. Já mám hlad. Nažer lul. Rušit. Nažer se bababa. Ugač. Na nic. Kámo, to je blíž zase. Železo. Ach jo. Impavatik podle mě nemá rád hodně železa. Minecraftu možná jo. Železo. Iron Golem farma stačí. Iron banány. Hej Pavatiku, víš, to jsem slyšel, že když mi tradeneš free huge cat, tak budeš mít kamo 100 milionů odběratelů. Určitě, vole. Ne, možná, jako možná jo, já nevím, jako no. Konečně se můžu kouknout do té areny z kurvy. Nice. Cus. Jsem tady. Můžeš žávkovat přes noc. Jako ono by se stačilo jak vypnout kočku a dát si tu jednu kočku třeba na trezor. Přijel jsem ten cripple. Jej. Na ně podívat. Čekaj, kdože přijel? Tam bude zase mít drahý pičové. Prodávat tu novou... Novou zlatou mýtiku, jo? Za kolik? Za 84 milionů. No, ježiš, to je cikán. Pak tu prodává tu Rainbow mýtiku novou za 200 milionů dokonce. Strašně, strašně velký tady ty vole. Nechám. Bonono. 200 milionů hodně, no. Rank better. Upsi, bonanek. Jamal, myslím... Já si vzpomínám, jak ten merchant byl rozbitej, vole. Jo, kamo, tím byl megalovný. A to, jak ten byl ten... Ten, jak se jmenoval? Rainbow, vole, legenda za 30k gemu. No, tak to, ten Empire Dragon. No právě, kamo, to byl, vole, mega OP pet v té době. On ho tam prodával za 30k gemu jednoho. To nenašel nikde, tam je celkem sere. Taky ne, právě, že. Já jsem viděl video, jak týpek to tam všechno vykoupil. Jsem to našel jednou, jo, ale už to bylo koupený. Ano. Já jsem to ani jednou, myslím. To nevím. Jako Jarda fakt podle mě krade hodně železa. No nevím co, můžu zeptat o škole. Tak jo. Nevole. Kámo, jsem ve škole ukázal totiž Jarda fanpage, Jarda Hapa, jeho příběh. Je z něho dispoň celý vrta. Ve mě nebaví klikat na trezory, já se sedím na Pavatika. Pavatikusus. Kámo, máme hodně už toho. Hodně banánů. Niko, ty vole. Já bych, že ty vole, to mělo hrozně moc. A teď to má tolik. Chápu, že Pepe Frer. Ne, není vlastně. Using for rare golden poet. Ale to dolů hodně rychle teda. To už na YouTube nějaký fusing komba na pety. Co říkáš? To už na YouTube nějaký fusing komba na pety. Jdu zase tři rainbow, vole. Jdu podívat. Týpek tam jde hodit 6 banánů, ne. Tam hodit 3 banány plus 8 banán, tady 3 banány. Ne. 5 železa. No, hodí tam 3 golden epiky a z toho má rainbow epiku, wow.
Mě zajímalo, kolik ty vole se pak bude lidi koukat na ten TikTok, kámo. 11. Kámo, mě zajímá, kolik lidí ukradne 6 banánů. Kej, týpko, vypadla Golden Legenda, co tam dohodím? To musím vidět, jo. Hodil tam 3 epiky a padla mu Golden Legenda. No, ale nebo může dát 3... Ty to, jo, počkat, Golden Legenda, to je celkem dobrý, ale kdybys tam dal třeba 3 Rainbow Tatey, tak ti spadne Rainbow už Legenda, že jo? Proto je Rainbow Epic. Ale kdybys tam dal Rainbow Marmeládu, tak seš fakt hustej. Kdy jako vezmeš marmeládu? Řekneš Prstnovi a ti tam přidá. A Prston ti řekne, smrdíš jak bobek. Jo. Já fakt nevím, co říkám. Železo mám moc rád. Rád ho kradu. Hlavně okapy. Jo, uje. Doufám, že ten na stream nevidí nikdo, komu jsem na střeše ukradl ty okap. To jak jsem nekradu okapy. Kriste, pšš. Uje, já jsem přišel tady pomoct zničením této velice plnohodnotné velké čestky, jo, pepíček mi snědl banánek. Já jsem se našel na TikToku, jak cápek osmažil máslo. Let's go. A ty kon to sežere. Co musím se poslat Sansovi trade, protože smrdí. Cápek bude žere kocí máslo. Vítek, vítej na streamu. Pokud se ti si jim líbí, dej like, odběr nebo zvoneček. A hej, tady je to. Se na můj i jiný obsah, klidně, na mojí mafii. Tady je achievement, že musíš 200krát failnout v Golden Machine a já tam mám, kámo, asi 198 failů. Protože tam mám 98% toho. Brick 500 srátes, vole, klíč. No, no ten. Savey 500, zničit. Mine 25 000 coinů. Pick up 1 milion orbů. Uji. Kam mě hrozně štve, že nemám to mít Preston in the game. Mně tady ten quest reálně utek tak po jednu sekundu prostě. Preston to líbil zrovna, když jsem se tam napojoval. Že? Ty máš smůlu. Ale já už asi ukončím streamec, ty vole. 16 lajků, 3 lidi ještě teď jsou. 16 lajků, jo. 4 lidi, ty vole. Je to tak, jak to ukončovat, když jsou tady 4 lidi. Hojzu. Ukončit to, až tam bude 0 lidí. To nestane, vole. Vždycky jsou tady 2 lidi. No nestane, protože tam budu celou dobu já. No, já jsem mega zlodějček. Yeah. Nevím, jestli mám ukrást pak banány nebo ne. Asi ne. Blbosti, krasníme. Jo, mám rád železáček. Pěťáček. A dám tohle. Ještě 3 míče. Těch petů na tom, ne? Taky by mohli ukazovat, jak v peci máte říct to, kolik je petů na té čestě. To bylo taky hodně super. Prej, tradu 3 normal Angelusa za 1 Golden Angelusa a M6, no to vole, kámo, to ti nikdo nedá. Počkej, cože? Co, tradu 3 normal Angelusa za 1 Golden Angelusa a 1 M6, aha, takhle. Tohle vše traduješ, takhle.
Aha. A taky musíš napsat a co, že jo? Tregnout 500 tisíc banánů. Banány. Kovinko, asi. Jak je prostě, jak si zapneš Instagram a tam je taková ta lupa, prostě na tom Instagramu, jak si zmačkneš na tu lupu, jak ti ukáže jakože ty věci prostě na tom Instagramu, tak mi tam vyskočil nějaký herec z toho Squid Game. Aha. Nějaký Číňan a má 4 miliony 800 tisíc sledujících na Instagramu. To je nějaký týpek, který hrál toho červenýho, toho růžovýho. Wow. Peril Číňan, takzvaně. Ne, žalavu nemám. Jo, ale chci tu mytiku, jak svin. Já taky. Já chci to... Já chci, jak se tomu říká, Dark Matter verzi. Tomu kdyby... Kdyby prostě byla ta... Byly ty Rainbow Dark Matter 5, jako v tým PCMu jedničce. To bylo mega OP. A bylo by mega vzácný. A máš tě k všemu by byly v indexu, vol. Ty vole, 7 míčů, jsem přišel a mám 7 míčů, vole. To je dobrý, vole. Tady to vydělává mega rychle, actually. Železo. Kradu rád železo, protože prostě rád kradu železo. Jak z Crafting Menta, vole. Co? Crafting Menta, taky kradl rád železo. Nice. Tak to bylo velice vášnivý zloděj železa, bych řekl. Banana. Tak jo, už to. Banana. 50, jo. 50 banánů mi chutnalo k jídlu, jo. What? Prostě něco banách na lídlo. On nám zavolal někomu typkovi na Discordu. Gratuluji. Jsem potrejt a já mu místo toho mám zavolal. Víš, co Pavel je mega chytrý, jde do školy a zdravit tam učitele, takže jim řekneš čau cikáne. Jsi blbej, vole. Kamo. Kamo, tak ty jsi cringe. Jak cringe. Cringe. Aha, cringe. Kamo. Kamo, 16 lajků dneska, vole. To je hustý, dneska to je mega hustý. Dneska je hustý stream, kamo. Že bych si ukradl nějaké ty banánky. Bych si už možná měl přestat. No, vole, to bys měl. What? One teachcat? No, ty jsi cikán. Oh yeah. To není na vás. Taky týpek na Discordu. Nevíte, jestli na Discordu.
posílat hlasové zprávy. Co říkáš? Nevíš, jestli jde na Discordu posílat hlasové zprávy? Fak nevím. Kam už má zase tady chobotnici game. Gargamel. Ne, Gargamel. Big NTI. Big NTI znamená Beruto. What the fuck? Viděl jsem borce. Jak jsem co? Jak jsem dostal? Ta karta, na ty vole, na jo? No, teď jsem to říkal tady asi před půl hodinou, že tam je týpek čum a musí jít tady zezadu. Tady se takhle obskok, jakoby čum. Já ti to úplně předvedu profesionálně, nebo se tam můžeš zkusit od někoho odrazit. Počkej, jde stát ještě v lidech, ale se nejde. Počkej, musí být mega smrďuch, abys to uměl. Mega smrďuch. Jo, vidíš, už tam je. Jo, vidím. Reon je mega smrďuch a já asi budu taky mega smrďuch za chvilku. A o co se jedná? Tady vyskočil na tu Česku, jsem tam už párkrát na ní byl, jsem už skočil dolů. Ty špatný, vole. Kam já to vemu z druhé strany? Jo, jsem tam, nice, dobrý. Já jsem na té Česce cítím úplně jako King, kámo. Jsem tady začnu něco načítat na tom Robloxu, vůbec nevím co. Zatím mě se tady určitě něco načítá. Ha? Já jsem se asi omylem chtěl koupit ten nový rank. Mě to asi úplně nešlo koupit. Kámo, to je, vole. Já jsem tam dal úplně jiný náhledák, než te, co má ten stream, vole, kurva. Z toho všimáš teď, jak šumí. Jsem tam dávat tohle, vole. Já aktualizuju ten náhledák. Lol, já jsem mega odletěl. Měl by tam být úplně jiný, ty vole. Ty banany. Vole. Co bych mu mohl dát za M6, kámo? Už vím. Dám mu mega profesionální offer. Tyhle oferky se normálně podle mě vykadí na podlahu. Dám mu tam, vole, 6 banánů. Next tam. 6 banánů. Dám mu tam kolo tohle, vole, skvělá offer. Boom, kde jsem ready. Blownu hned. Ne. Prostě to dává hrzný řeky. Jo, dobrá offer. Možná ještě k tomu něco málo přidám. Možná ještě přidám takovou jednu věc. A to bude tohle. Jo, už se aktualizovala ta náhledovka. Tak ještě mu tam dám tohle. Ale víc už jako mu fakt nemůžu dát. Ta náhledovka mě nemoc. Fakt sere, ty vole. O ne, 10 gemů! Za 10 gemů ti dám 11 gemů. Ne, kecám, nedám ti nic. Dobrý, tady je lehký vyskočit na tu Česku. Uj. Kamo, já odletím za mapu. Já jdu odletět za mapu, reálně tady ta Česka ti tam může odbugovat, si myslím. Tím skejtem. Zabugovat pod mapu. Prostě. Když si hodíš dobrý landing. Píčo, teď to cítím, kamo, teď tam stojím mega dlouho. A tak jsem odletěl mega malo. Ty jsi sám mega malo? Chtěl mě skemnout. Skemmer. Skemmer, oh no. Mega skemmer. Hey, what the fuck, proč mám nějaký tíčkojny tady? Já měl reálně tíčkojny tady u té zdi. What the fuck? Nechápem. Ne, jakože to je tam asi neuvidíš, ale já jsem tam prostě u sebe viděl 3 coiny. Tři ty tíčkojny. Už asi nebyly 3, mi to asi dalo víc než 3, ale... Už jsme 3 minuty do 9. Takže jo, děkuji, že jste byli zkázat s tím pro dnešek, to všechno.
lidi, kteří jsou teď na mém serveru, ať tam klidně zůstanou, ale vím, že ne všichni vydrží na tom serveru až do rána, takže já tady budu až do rána tu těžit a až do zítra, takže kdo bude chtít a vstane dřív, než ten trhla půjde do hajzlu, tak přijďte a vytěžte to se mnou. Ale pokud přijdete pozdě, tak máte smůlu, jinak to říct nemůžu, a nevytěžíte nic. Takže tak. No, skončil na triple coin. Takže jo, děkuji, že jste byli dneska na snímu. Pleasure, všechno dejte like, sub, zvoneček a kudíte se na TikTok, Instagram, moje sociální sítě a čau čau, dobrou noc. Můžete říct taky. Čus. Ofí drzan. Auch, jsem radiochuzen. Tak dobrou noc a krásné sny.